Vysavač Bikers Rádia Doupě. S našimi hosty do poslední kapky. Vysavač. Fajn pokec nejen o motorkách. Tak tradiční pozdrav, vítáme vás, přátelé, u sledování našeho oblíbeného pořadu Vysavač. A mými dnešními hosty jsou dva členové skupiny Prior s tvrdým I. S tvrdým. A jeden borec, který jezdil na motokrose, pak zkoušel slunice a teď staví motorky a servizuje s měkkým. A vždycky s tvrdým. Chlapci, čau, proč jste tady? Co vás napadlo jako navštívit motorkářský Doupě Humpoles a ne rádio bikerů? No, tak protože my se tady stavujeme každý rok, když jedeme z dovolený. To si pamatuju. Ty prodělenosti si pamatuju občas. Jsme strašně rádi, že jsme k vám mohli zavítat a... Tak jste zajeli hned k sousedovi. Zajeli jsme hned k sousedovi, ano. Ten vás, máte štěstí, že vás nevyjebal, vole. To je jeho oblíbený hobby, vole. Nestihl nám. Jak má tam někdo zajeli, jak ho nezjebe, vole. Aby mu dokázal, že ten plac je. To jsme měli štěstí. To je štěstí. Ahoj Mildo, ahoj Mildo, my jsme tady. Když jste volali, tak okamžitě nástup. Prošla, je to okamžitě k budce. Parkuj. A už jsme kvítali. Hele, než si začneme vyprávět vůbec, proč jste tady a co chcete zviditelnit, tak vůbec se zeptám třeba tebe, kdy jsi prvně začal vnímat Doupě. Taková tradiční otázka. Vnímat Doupě jsem začal, když jsme začali cestovat po republice na motorkách. Aha. No a bavili jsme se s klukama, s holkama, co a jak, kde a kam. A kam. Jo. No, pak jsme poprvé přijeli sem a už jsem jezdíme. Kolik je to let? Já si to nepamatuju. No nevím, asi 5, 6, no, 5. Dobře, tak mi dluží 10 tisíc. Jak to? A vždycky říkám, každý, kdo tady nebyl těch 15 let, tak za ty roky, co tady nebyl, tak máme 1000 korun jako pánče. Aha. No tak dobře, my nejsme zrovna bohatí, tak to já, klidně já zaplatím. Já myslím, že změníš, když už jsem jezdíš 12 let a dám ti trojku. Ne, jsem hrdý na to, že dám 10. Na co jezdíš, na čem jezdíš teda? Já jezdím Suzuki Intruder 800C. Tak, ty? Já zatím na ničem. Jak je to možný? Protože... Na prior si nevydělá na motorku. Zatím ještě... No on je jediný, který nejezdí prakticky, že? No, on nechce. On nechce, my ho donutíme, ale jo. Zatím se brání. Zatím se brání. Oni jsme ho tak měli zmanipulovaný ho krásně. Zvedně tu kérku, co tam mám, tam má spíš hudební nástroje. Jo, on má jaký ty motory, neberte ho, hele, my ho předělám. Vy toho napřed překérujte a živeste nebo neberte. Nebo do sajdy, bude potupně. Ho. Jo. Já vždycky jezdím jako batovi, že? No. Na co ty hraješ ve skupině Prior? Na elektrickou kytaru. A ty jsi zpěvák, pouhý zpěvák? Já jsem byl basák. Je tak proto ta náhrada. Už tě to nebavilo, ta kytaru. No, nejlepší backup to sbírat slávu. Já zavřu hubl, zbalím mikrofon, bez dráda valím. To chápu. Moji to odedřem. No, oni to odedřou. Hele, blbá otázka, tak na ní blbou odpověď. Jak často hrajete vůbec jako za rok? No, ze začátku jsme hrávali takových 10 koncertů za rok, když jsme začali hrát vlastní muziku. Dneska je to tak kolem 20-25. Tak to je hezký, ale Když neberu teda nějak moc kluby, že? No. Protože jsme kluby moc nedělali. A vás nebaví kluby, nebo proč je neděláte? Ne, že nebaví, ale nám to vždycky vyjde tak, že prostě my se věnujeme celou sezónu jako hraní a kvůli tomu, že máme taky nějaký dovolenky, tak aby jsme si užili taky s těma našimi holkama. No. Mimochodem, jak vznik název Prior s tvrdým I? To je asi 17. rádio, co se nás ptá. Nebo tak, protože bych tam máme každý má, už vám to někde skurvili, jako? Napsali to měkký. Jo, v Kadani nám skurvili, no na plakátě krásný Prior s měkkým. Jo, jsi to raději, já jsem dneska koukal na plakát Bernard Festu a tam je Gypsy, je měkký a tvrdý, jak tam mají Gypsy. No. A oni si toho nevšiml, to je tak malýma písmenama. No, takže my když jsme vlastně začali hrát jako zábavovka, tak jsme vymýšleli pořád co, jako jak, aby to bylo nějaký dobrý a když začneme hrát teda ty svoje, protože už jsme měli nějaký písničky svoje. Bílá labuť jste asi se nechtěli jmenovat, že jo? Bílá labuť to ne. Co tam ještě? No, normálně jsme se... Galerie Mořic. Co tam ještě mohlo být? Tak mohlo tam být Prior, mohlo tam být Kop. Nebo to by bylo moc mladý. Globus. Tesco by bylo dobrý, vole. Už jsme u reklamy, to fajn. Ty vole, nebo Pennymarket, vole. Lidl s tvrdým, vůbec mi za to nedostali prachy. Ty vole, prostě se nemenuje Jednota, to by bylo jaký stylovka, vole. To bude příště. Tam není i, viď, vole. Ne, to bude náš revival potom. No a my jsme se požrali jednou. Před bývalým Priorem. Jenom jednou?
před bývalým priorem, jsme se požrali. Co mi jednou. A vylezli jsme prostě na... A prostě bylo, ty vole, prior, ale s tvrdým. A bylo to, ale teď si s nás dělají, Míša byl v Americe. Předloní a byl v rádiu. Tu je 4 roky. No, to letí. Vidíš to? Takže 2 roky. Ale dluží mě 2000. Ale zítra bude říkat, že byl před 2 rokama v Impulsi v rádiu. Asi. Se vrátí. Stáž nezastavíš. No a jak byl v té Americe, tak se tam zčuchl s rádiem Krajan. No nesčuchl to, já jsem tam se chystal na dovolenou. No tak řekni, jak to bylo. No. Tady ten kolega můj, jak jsem... Pár dní předtím jsem odlítal. Jo, tady máš kontakt a prostě očekává v rádiu. A kde jsou jako Krajani? Byli v Chicagu, teď se přemístili do Las Vegas, tuším, ale tehdy jsem byl u nich v Chicagu. Takže letos jede to... A to je FM-kový nebo internetový rádio? To je internetový. No. Což je rozumný v dnešní době. No. No a pro velký úspěch tam volí letos znovu. Jako a vážně? To se ještě neví. Takže zase asi nebudeme hrát. A za jakým cílem? Jako? Letos už do Las Vegas na rozkaz. Dovolená. Jo takhle, ty, hele, co jsem říkal, ty vole, mi za sklepe, vole. Jebně ho přespazujeme. Jinak zdravíme Destiňáka. Jasně, zdravte. Do Chicaga. Zdravte koho chcete. Teda do Chicaga, teďka už do Las Vegas. Zdravte koho chcete. No a tak to prostě jako, ten, k tomu prioru zpátky, jako jo, tak to prostě bylo, no. Prostě s tvrdým. A vy jste se rozhodli prostě po nějaký, třeba řeknu, 5-6 letý dráze zábavovky se na to vyprdnout a začít hrát jako přitvrdit, nedělat převzatý věci a udělat vlastní tvorbu, jo? A kterým směrem se to rýsovalo? Rýsovalo se to nejdřív na holky. Myslíš kapelu holky, jako? S někým. Tak to jste neuspěli, jo, to jsme moc neuspěli. A jak jste přitvrdili? A jak jsme začali s těma motosrazama a tak jsme začali přitvrzovat, až se nám to začalo líbit, že je to jako... Hele, se jistku ptám, jako ještě stvrdý. Až to bylo stvrdý. Řekni mi nějakou pikantnost, protože já mám rád pikantnosti na koncertech a stalo se vám někdo, že vás někdo vypíčoval, nebo že po vás něco hodil, nebo přilítlo třeba kelímek s pivem, jako stalo se to za tu dobu? Asi nic takového. Víš, nebo takový ty, jako že hraješ, to tady spousta kapel to vypráví, že hraješ, a vidíš jako v první lidě vysírače. Vysírač, ale jako se tváří jako debilně a tobě to nedá, stejně se musíš dívat pořád na vysírače a vlastně tě ve finále rozhodí, protože to je vysírač. Jo, jo. A taky jsou ještě dobrý jako mravenci. Co jsou mravenci? Mravenci to je to, když tam nikdo není a čučíš na mravence. Což se po covidu stává velice často v těm kapelám, jako. Takže v podstatě vole hraješ jako do jeteru, jako. No. No a už se to lepší, kluci, situace jako za na ním, co se týče návštěv? No ještě vlastně nebylo léto, takže uvidíme, no. A loňský rok teda nebyl, bohuji, jaký z návštěvností, to ví asi všechny kapely, protože... A i jako na srazech, i na normálních velkých festiákách? Na velkých festiákách, kde je to hodně dotovaný, tak samozřejmě ti lidi tam jsou, že jo. Protože se to sjede z celé republiky, Slovenska, Polska, tak, takže je to fajn. My jsme hráli třeba na benefičním festivalu Rodcar Fest, tím zdravíme Rodcar bandu. A to byl motorkářský? Ne. To jsou rokeři, kteří se rozhodli pomáhat právě postiženým dětem taky. Takže jsme tam byli. Tady to nebylo na postižení, myslím, to bylo na tu nemocnici, ne? Na... Bylo to teďka i pro... A teď si nespomenu. To je škoda, že si nespomenu, to ale ono toho bylo hodně. Přejdeme, ale fátně přes ty pazory, on to furt láká. Nebudeš tam klepat. Furt to tam otípává, vole, já už za chvilku ještě neklepá, ho vidím. No. Zrali, vole, na pěst. Klepne, jak tě klepe. Boris mi říkal, kluci z rádia, co jsou na druhé straně, teď nás třeba poslouchají, říkal, ty vole, jedni tam normálně, vole, 220 čána, vole. Vždycky to navlhčí, než přijde. Elektrický ohradník, na koně, no, to funguje, špičí. No, to bych mám vzal na krk, ale vole. To vy svítíte vele. Hele, takže 20 koncertů za rok, za loňský rok. Letos to bude lepší. Doufám, letos to vypadá, že to bude lepší, protože už teď máme asi 18. A furt volej je zrovna teďka nám volej. No a to je super. A kdo si po vás sahá? No, poslední dobou většinou motosrazí a právě ty městské slavnosti, no. Nebo... A ten rádius, vy jste říkali, to je šílený, že jste vlastně jo, je to a najednou řadete vděční. Je zajímavý, že právě na tom Olomoucku hrajeme hodně málo docela. To jako, tak bývá, ale no. Víš, to je jako... Jako do humpoleckého motorkářského doby to jezdí lidi z celé Evropy a z celé České republiky, ale ty místní logicky ne, protože oni někam vždycky sednou na motorku a vypadnou, že? Tak si myslím, že to je asi podobný příběh. Jednak vás třeba už znají,
A potom vlastně, proč by dávali 200 korun vstupný na váš koncert, kde ještě bude třeba minimálně 5 kapel, když můžu dát 1900 za jednu kapelu v Praze. Přesně. Tak nějak. To je ono. Takhle je postavili ten show business. A ono ještě teďka potom... A ještě tam dojet za 800 vlakem. No. A teďka potom s zasraným covidu to je katastrofen, protože ti lidi prostě se naučili chlastat doma, že jo? To víme. No ale podívej, Proč myslíš, že vznik pořád, proč myslíte, že vznik pořád Voudecka a Vysavač? No. Ale ne, to nechci říct, že bych rád chlastal doma, ale začátek byl skvělý, vlastně komu si zavolal, tak tady seděl a byl se mnou, že jo? To byl rok 2000. Dokonce teďka jsme měli domluvený festival jeden tam u nás v celku, jako kam chodilo hodně lidí, bylo tam návštěvnost třeba plácnu 1300, 1500 to je hezký. Každý rok a teď se to udělalo tak, že dobrý kapelí, v celku regionální hvězdy a stalo se to, že to prostě zrušili, protože mají strach prostě z toho, že to neutáhnou finančně. A těch 50 prodaných není žádná garance, no, jistoty. To je právě ten problém. Ale tak ono, nechoďme daleko, tady když skončila tiskárna, tak se hledali varianty, tam ta velká hala, kterou znáte, že jo, jak je tam hostel teď. Tak tam v podstatě bylo jako nejkrásnější rockový klub tady široko daleko. Ale líbil se jenom kapelám, který tady hráli. To znamená, my jsme začínali na Vlastu Redlovi, Radim Hladík, Rybičky 48, Morčata na útěku. A pro mě v podstatě jediný ziskový byl Šmicr a Záviš. Protože když tady byl třeba Vlasta Redl a řekl si 80 tisíc, no tak nás nikdo nepodpořil v Humpolci. Já jsem stál u kasy, tam jsem dal cizí lidi, protože by mě každý ukecával v 9 hodin, kde si ještě vybíráme. A finále bylo takový, že v 9 hodin bylo vybraných 60 tisíc korun a kapela chtěla 80, protože tenkrát se ještě moc nejelo na procenta. No a my vlastně, co jsme z těch lidí vytloukli na tom dlouhým 30-metrovým baru s 6 barmanama, tak jsme potom vzali a odezdali jsme to té kapele, že jsme s nulou. Že jsme s nulou a já jsem šahal do mínusu a dával jsem těm klukům a oni říkali, ne, nech to bej, nevydělal serem na to jako. A já jsem pak tady 2 dny jezdil s takovým tím strojem, jak jezdějí v Lidlu a umýval jsem podlahu a blitky, že jo. A na to ještě stálo topení a elektriku. Jasně, náklady vysoký. Takže jsme to zrušili, začali se dělat festivaly ve dvoře, to samý. Nechápu, proč když motorkář přijede na sraz a zaplatí tam v pátek 350 korun, protože když přijede sem a ví, že se tady hraje, že tady bude 6 kapel, tak nechce dát ústupu 100 korun. Třeba to nefunguje jako motorkářský růpy. No motorkáři jsou škatí, to tak prostě. Asi jo. A nejhorší jsou ti zhané, že lakomí. Kam míří? Je to vůbec. A klidně, jestli chceš, tak ho vyloučíme z pořadu. Ale jsme ještě jsme to nikomu neudělali. První černá tyčka. První vítka. Jo, první, koho bychom vyhodili z přímýho. Kam se hrabu já stej sklepán. Jo, kam se... Já to doháním. Neklepu, já to doháním. Ty jsi dvakrát klep a šel by. Tak kluci, proč jsme dali pod váš titulek jako benefiční motosraz? Povídejte o tom něco. Ty jsi to vymyslel, brej? No, než ho vyhodíme, tak ať to řekne. Já to nerozumím, abych nemusel pak jít, vole. No, ale vymyslel jsem to, nebo spíš moje žena, drahá, ženuška. Na základě čeho? Stalo se někomu blízkému v vašem okolí něco? Nebo? Ne, právě že sami super věci. My naštěstí jako ty černé věci moc nepřitahujeme, naštěstí. Tím zdravím rodinku, manželku a malýho. Hele, dělali jsme vždycky vzhledem k tomu, že mám servis, dělám motorky, je kolem nás spousta motorkářů, tak vždycky na jaře jsme u nás na dvoře dělali takový otevírání sezóny, soukromí. Jo, dobří kamarádi. Oni už tušili, že bude covid, tak si trošku jako... Jo, už jsme to začínali, přesně. Tam... Nechtělo se jim prostě do té hospody, aby to nemuselo. Ano, ano, tak pak když jde covid, tak mě nejvíc narváno. Víš co, v těch hospodách se blbě parkuje ty motorky, u nás tě tam prostě nepustí, není kde. Takže jsme jsme dali jakouhle akcičku a když jsme ji dělali naposledy předloni, že, to už jste tam byli kluci, tak jsme zjistili, že prostě 40 lidí ve dvoře pro 20 už je fakt dost. A druhý den po akci jsme seděli s manželkou v pergole a žena říká, já proč neuděláme sraz? Nic dobrýho už tady v okolí není, bývaly super srazy, jako třeba Unčovice a tak dál, v podstatě tam nic jako dobrýho nebylo. Já ti do toho hodím výdle. Když tohle to někdo řekne, tak samozřejmě v 90% myslí na sebe. To znamená, proč neuděláme sraz a nebudeme z toho mít prachy, ale já cítím, že tady to je úplně jinak všechno, že jo? Je, protože říkám, i ty akce u nás na dvoře vždycky byly proto, aby se potkali dobrý lidi. A říkali jsme, že vláme ten sraz, tak něco to bude stát.
něco do toho zainvestujeme, takže bude muset být nějaký vstupný, aby se něco vrátilo. A tak nějak jsme se zhodli na tom, že když se vydělá, tak to věnujeme zase na dobrou věc. Mm-hmm. No a vzhledem k tomu, že jsem prostě neměl žádné zkušenosti s pořádáním nějakých akcí, protože jsem mechanik, dělám motorky, dělám auta, ale neumím pořádat akce, tak jsem oslovil tady Peťu a tady kluky z Prioru, jestli budou ochotní mi pomoct do toho a dělat něco spolu. Peťa pořádal ty benefiční akce v té době už vlastně x let, že dá se říct, takže proto jsem oslovil ho, protože vím, že s tím zkušenosti má. My vlastně máme benefiční letošní 8. ročník. Tak. Zeptám se, jak tohle máte třeba posichrovaný, protože do poslední chvíle nevíš, kolik bude lidí. A bylo by nejhorší, co by tě mohlo potkat, když by tam přijelo o 100 lidí víc a ty si neměl pro ně žrádlo. Jak to máš podchycený? Já jsem byl na pár srazech, kde v sobotu v 6 hodin jako došla i klobása. Ale tohle posichrovaný máme fanouška. Máme totiž řezníka. No, řezníka. Benefiční řezník. Benefiční operativní řezník. Výborný člověk. Fany, čau. A ten jezdí k sobě do skladu a vozí matrož celou noc. Super večer, takže zajištěný to máme. Pití asi si myslím není problém. Pití není problém. Pití se dá udělat jako na zápůjčku a vrátíš, že jo? Tak nějak se to řeší, jasně. Ale to jídlo jistí prostě fanu. Aparatura ve vašem případě taky není problém, tak co už nám tam chybí? Nějaký plac, kde by si hodili děli stan? Ty já dneska se tak říkám, já mluvím po bráce, místo lidi hodili, říkám hodili děli, vole. Jsem to řekl dneska u večeře nějakou karavinu. To nevadí, ale my jsme to stejně si nevšimli, tudíž to chápem, že? No, tak to je... Jsme hodili... stejné vlně, furt. Takže hodili děli, jsi stán. No, takže plac máme. A jaký máte plac, hřiště nebo... Hřiště Sokolu Dráhnovice, to jsou taky super lidi. A to je tráva? Hele, tráva, ale mají tam kolem prostě dobrý podium, tam je, tam... No jde mi o tom, prostě... jestli po takovém sraze, pak se z toho neprobírají, vole. 3 měsíce nechodí, vole, nalítají blesky směrem k vašim barákům. Ne, oni na nás byli strašně hodní a hrozně se jim to líbilo a my jsme s nimi už nějaké akce dělali. A dělali je jsme... Je to oplocenka? Takže, jo, je to oplocenka. Je to zahrazené, takže my tam máme takové stanové městečko, kde můžou ti lidi chrápat. No. A máme tam betonový plac, kde vlastně je to jako hřišťátko betonový. Ale docela velký. A vy hrajete z návěsu třeba? Když hrajete ne. Tam je pódium. Oni tam mají pódium, ale pro letušek, jelikož už jsme to chtěli tak nějak, že se to asi rozšíří. A jelikož nám volá spousta motorkářů, že dorazí, takže jsme se rozhodli, že objednáme mobilní pódium, klasický písťák, jako který se vysune nahoru. Je to vlečka vlastně rozkládací, je to bombový, máme to vyzkoušený z akcí, který jsme hrávali. A to je vlastně jakoby součas. Nějakého vleku, který si rozložíte do boku a vyjedete nahoru. To je dobrá věc. Kolik stojí pro nájem? Víme cenu pro nájmu, nebo to je tajemství? Není to tajemství. Cena se pohybuje, teďka v tuto dobu budeme platit pravděpodobně 19 000. Za tu akci jako za 2 dny, že to dovezou jako den dopředu a po akci si to odvezou. A je to super člověk, který opravdu jako... Vy jste na to narazili, jak jste to vyšťmuchali, jste to někde viděli? A poprvé to se s tím někde hráli, jsme byli na festiálku v Lutině, když se nás pozvali a tam jsme to viděli poprvé vlastně, tak jsme jak sehnali kontakt potom už. To je dobrý nápad, člověče. Ale to bylo i to pódium bylo skvělý, i ohledně zvuku, všecko. Mě to přijde jako ideální věc na takový akce našeho typu. Jednorázovky. Já jsem zvědavý, já jsem to ještě neviděl, že to uvidím na našich. Ty to pak koupíš, my jsme totiž v roce 2018 dělali. 18, dobré. První větší takovou akci, kde bylo to multižánrový, byl tam Messenger, kdo nám tam všechno hráli? Sarkonie. Sarkoška, no. My Project. Jo, myslíš Fest Dránovicí. No a to právě jsme dělali úplně první velkou akci, kde bylo 900 lidí. Já už tak... No, vydělalo se docela pěkný peníz, jako, vydělalo se tam 150 tisíc. Tam už tam jsme to dělali fakt velkolepě, že byly vlastně tohle pódium, plus tam bylo to pevný pódium, tam byli naproti sobě a zvukař se natáčel. Hele, a jak to děláte s nějakou pořádkovou službou, nebo tojtojkové, takovéhle věci, které jsou potřeba už v těch číslech? Můžeme říct, že nám hrozně pomáhají sponzoři, kterým moc děkujeme. Tak. Tak sponzoři, kteří nám opravdu pomohli tím, letos hlavně v tom, že my fakt můžeme to rozšířit a nemusíme opravdu hledět na každou kačku, jak jsme hleděli doposud vždycky, že? A někdy jsme to dotovali ze svýho, že jsme se prostě museli složit na to, aby prostě něco bylo, ale to byly ty akce daleko jako předtím.
No, tak Majmo to vlastně bylo loni první. Loni bylo první, to se povedlo. A povedlo se to a proto letos to rozšiřujeme a i ti sponzoři jsou ochotní prostě nám v tom nějak pomoct. Má ale to máte potenciál. Připravenou variantu, kdyby třeba na ten víkend bylo brutální chcavec? Je to motosraz. Je to sraz, to prostě vyjde a věřím tomu, že chlapi jsou furt chlapi a nejsou z cukru a nerozpustí se po cestě, že? Vy jste ho trošku jako polemizoval, protože poslední dobou od té doby, co vyhledal si aplikace o počasí, tak se návštěvnost při dešti snížila na třetinu. Každopádně se dobře ožerem, akce bude. Ale akce se koná za každého počasí a doufám, že ti lidi prostě přijedou. Víš co, stany jsou tam zastřešený, jíst se dá pod střechou, motorka není z cukru, ta se nerozpustí a prostě proč ne? A jako stany budou velký tam, takže to je fakt jako, že prostě když bylo špatný počasí a přijelo 200 lidí, tak mají kde být. A vy plánujete, kolik si myslíte, že by byl optimum pro vás? No letos jsme to tak nějak jako... Mám to plácnout? Plácni to. Já to plácnu, ale... Já bych, jako hele, já budu střízlivý, já bych fakt si přál, kdyby přijelo 700 platících, tak by to bylo pěkný. To je pěkný, jo. Tak by to bylo pěkný. Oni jsme měli 480 nějak, jo, 450, když vezmeme celou návštěvnost. Protože tam byly nějaké volňásky pro sponzory a tak, takže... Jo, takže návštěvnost na první ročník za mě byla úplně super. Na to, že to byl první ročník, tak to bylo... Tak, první ročník a v podstatě v té obci, kde se to pořádáme v Drahanovicích, úplně první motoakce, tak jako dobrý. Fakt no, dobrý. Zatěžkavací zkouška pro areál prošel. A teď to nejdůležitější, ten výdělek teda kam putuje, kam putoval v loni a kam bude putovat letos. Chceš říct ten příběh, co jsme tady vyprávěli v Doupěti? Jo. My jsme narazili na našeho kamaráda, který má postiženého chlapce, který spadl prostě sestře v nemocnici na hlavu a zůstal... V jakém věku? No, hned po porodu. Hned po porodu a prostě... já přesně nevím teďka ty názvy těch nemocí, co on vlastně má všechno, ale... A na to je nějaká je svědek, nebo že spadnu, nebo jak se to zjistilo, nebo jako... Ono se to totiž zjistilo tím, náhodou, že... Náhodou se to zjistilo tím, že prakticky oni chodili k nějaké lékařce, která dělala v některé z nemocnic, kde se to stalo. A prostě ta paní doktorka řekla, že se jí svěřila sestra, které se to stalo. Ajaj. No, takže... A to bylo po x letech. Ale to bylo fakt po x letech, jo, no, protože... Dejme tomu 8 třeba, nevím, no. Nechci plácat přesný číslo, ale... A od té doby ten chlapeček v podstatě vyrůstal s tím postižením, který vlastně má dodnes. Jeho... A tam jsou obrovské náklady na prostě na ty rehabilitace. A jaký je fázi, dochází tam k nějakému zlepšení toho děcka? No právě, že jo, protože na ten popu, že my jsme pro ně vydělali nějakou tu kačku, a oni potřebovali, já nevím, jestli to tady teda můžu říkat, ale je určitá léčba kmenovýma buňkama. Aha. Nebudu říkat, kdo to dělá, jak to dělá, aby jsme se nedostali do nějakých extrémů, ale prostě začalo to fungovat. Začalo to fungovat, ten chlapec dneska ujde už nějakých pár kroků na to, že byl absolutně ležák. Aha. Mluví třeba ten kluk? Nemluví ještě. Ale nějaký pokusy tam... O tom mluvení, o tu řeč už dneska jsou. Je mu kolik? Dneska je mu? Dneska je mu 10. 12. Já jsem jim teď zrovna řešil nový auto pro něho. A když se s ním potkáte, jako vnímá, má jako... Vnímá. Vidíme na něm, že vnímá. Má emoce, jako jo. Rozumím. A my jsme to trošku jakoby zmedializovali a pak před dvěma lety bylo Tour Dimitri Traktor. Pozor. A kluci... To jsem tam asi A jako bych to tušil. Martin Kapek tady taky byl. Ale připravený to nemáme. Ne. A máma toho Kajka, my jsme prostě říkali, on totiž strašně miluje Dimitri, oni mu pouští tu muziku a on na to strašně reaguje. A já říkám, tak zkus zavolat, tak třeba by přijeli, nebo třeba nějak pomůžou, že? Protože jsou to dobří kluci. A tak oni přijeli z toho koncertu k něm domů a oni mu věnovali 80 tisíc, aby mu zaplatili právě léčbu těma kmenovýma buňkama, protože ta léčba stojí ta 3 měsíce nějakých 70 něco, no, skoro 80 tisíc. Jiřík Urban tady taky seděl, velké. A o tomhle jsme se nezmínil, tak jsou to hrdinové, že ani se tím třeba nechvástej. A to právě musíme smeknout před klukama z Dimitri. No a tak jsme prostě pokračovali dál v tom a už jsme zkoušeli přes sponzory a tak, potom jsme vyhráli
firma Veolia dělala takovej mini grant a my jsme, protože jsme byli zaměstnanci, tak jsme zažádali a vyhráli jsme to a dostal dalších 50 tisíc. To je paráda. Potom jsme byli s klukama z Učňáku, jsme měli sraz, taky zdravím chlapce, protože smekám před něma, tak jsme jim vybrali nějaké tady mezi 8 klukama 12 tisíc, takže to taky dostali a snažíme se jim pomáhat, co můžeme, a teďka jsme k tomu ještě přibrali Leonku. Ještě děvčátko Leonku Pochopovou, která je postižená podobně jako on. A co jste našli, jak? Podle čeho, podle jakých kritérií? To jsme našli, vlastně oni s tím KVK jezdí na ty různý léčebný pobyty a tak se nám zmínila ta máma, že jsou kamarádi, že prostě je postižená skoro stejně jak on a my jsme prostě, protože je strašně těžký hledat ty děti, nebo spíš komunikovat s těma rodičema a vědět, že ty peníze nebudou nějak zneužity, protože my jedeme čistá ruka, my vezmeme kompletně výdělek, oznámíme ho a předáme ho do ruk. My neděláme žádný účty, nic. Žádný smlouvy a oni nám akorát musí nám dokládat to, že teda na co to bylo použité. Takže třeba Kája byl minulý rok v Krakově na nějaké léčbě 14 denní, která taky stála jako ranec. A s těma rodičema je dobrá spolupráce? Výborná, výborná. Oni vlastně děcka byli na sraze se podívat, přijeli oba dva, jako no. Když můžou, když oni to dovezou vždycky na ten sraz. Sice tam můžou být chvíličku, jenom že nebo jako... No tak já tyhle ty příběhy znám, protože jsem tady měl vlastně MD Wright, asi znáte, ruky z Prahy, který dělají tu svalovou dystrofii, už několik let podporu, ty jsou schopný za rok vybrat 1,5 milionu díky svým akcím. A tady takhle složitě seděl Šudy na vozejčku, který v podstatě jediný, čím hejbe, je jakoby svaly hlasový, je schopný se trošku otočit a pak třeba joystickem takhle jako lehce hnout, a jinak je úplně vypnutý. Ale je to neskutečný bojovník a má dělal i pozdrav jako do rádia, myslím, že najednou říkal ahoj, tady Šudy, já jsem úplně v prdeli. A druhý, ahoj, tady Šudy, hledám nějakého kámoše na vozejku, který je zmetek jako já. Krásný. Jo, oni tyhle lidi, jako nevím, jak se, ty děti jsou ještě malí, ale musím říct, že lidi s jakýmkoliv postižením od věku 20 let a vejš nesnášejí lítost. Jako. A čím seš na ně drsnější, tak tím seš jako u nich větší král, takže hlášky jako stylu, když sem přijede borec bez nohou, já mu řeknu, oni se nezouvají, jako, když vyjíždí do hospody, nebo máš pěkný kolobotky, vole, tak to máš jako samozřejmě zelenou jako u nich, takže vím, o čem mluvíte. Takže teď máte vlastně dvě děcka, věk je přibližně stejný, 12 ne, a... Tam, ne, to má 19? Ne, 16. Ne, já myslím, že má 19. Jo, Leťa už bude asi. A ta chodí třeba, nebo vůbec? Ne, jenom ne, taky jenom muziku, no, bohužel. Co ty, mě by zajímalo, vy to určitě budete vědět, co ty rodiče jich, jako oni zůstali v práci, nebo jeden se věnuje a druhý vydělává prachy? Teď už je to tak, že prostě oni musí být třeba, například u toho Káju, ta Lenka, ona jak je už jako větší, tak ona navštěvuje nějakou školu. Jo, takže, má... takže ona vlastně přes ten týden jakoby na internátě, v té škole a... Má plnou péči v podstatě, 5 dní v týdnu, tak. A chlapec ještě nepravděpodobně. Ale chlapec je, rodiče jsou doma oba dva, protože on jak roste, tak je čím dál těžší samozřejmě. No a dostávají adekvátní příspěvky na to, aby to utáhli. No to asi ne, protože ty léčby, který právě bych chtěl promluvit ke státu, aby se tady k těm lidem chovali trošku jako rozumně, protože nás... No. Náš stát je tak strašně dobrý, že dáváme prachy všude možně, ale jenom tím našim dětskám a tím postiženým nedokážeme pomoct. Tak, tak. Ale motorkáři ale v tomhle jsou jako skvělí, protože jsem tady zažil už spoustu akcí a líbí se mi i ta soudržnost třeba vůči tomu klukovi z té České republiky, jak mu tady šlohli tu motorku. A během chvilky se vybrali prachy a dokonce se našel dárce. Pamatujete si ten příklad? Jo, mě to znamená. Nás do pěti a dokonce pak na to zareagoval ještě pivovarní Standard Bernard a udělal jednomu z nich cenu jakoby pivovaru Bernard a rok pivo zdarma a pak odměnil motorkáře Čech a Slovenska stejnou cenou s tím, že je pozval sem, kdo chce, je to přijedu vychlastat, takže tady bylo celý mejdan. Standa to přišel osobně předat jako i s marketingovým oddělením a bylo to fakt fajn. Tak tam se mi líbí ta soudržnost, že zase takový kokoti nejsme, ale neříkám, že všichni.
Čím mě to přijde, jako... Ale všude se najdou lidi, kteří jdou proti proudu, tak to prostě... Mně to přijde, že to je úplně stejný, jako když mi tady vyprávějí lidi, kteří jsou upozorňováni, že nemají jezdit do Iráku, nebo do Iránu, teď už je to jedno, která země, nebo na tyhle ten dálný východ, a jsou varováni, že jedou do zemí, které jsou jakoby nebezpečný, a ty kluci, když to pak projedou, tak říkají, tam nebezpečí je pouze od těch vyšších postavení, a ty lidi, čím jsou chudší, tím by se víc rozdali. A mně to přijde u nás to samý, jo? Že nepamatuju si, tak samozřejmě existuje pár výjimek, že někdo založil nadaci nebo prodal velkou firmu a ty prachy někam dal na onkologii, ale z takového toho zlatého průměru spíš reagují lidi, kteří mají méně peněz a dělají to, co děláte vy, jako nějaký dobročinný jako akce a ty peníze předávají, než aby se našli lidi, kteří mají firmy. Právě. A řekl, to udělali to samý, no, jo? Jo, souhlasím s tebou. Jo, já prostě... Že oni už jsou tak nenažraný, že už nevědí kam dál. Já bych se chtěl bavit s člověkem, který pořádá tady ty obrovský benefiční koncerty, televizní a tak dál. Kolik to stojí všechno? A kam ty peníze kolik jdou? Peněz se opravdu dostane k těm lidem? A jestli... Protože já třeba si myslím, že jestliže mám nějakou společnost, která... No počkej, to se bavím, zase jsme u neziskovek a to je v prdeli, ano, že? Ano, jasně, tam je to žádají prachy normálně od státu, oni to tam pěkně jako vylepí. A neziskovka to je to samý... má kanceláře, ale krásně nemusíme vybavený. Chodit daleko, jako já jsem vždycky uváděl jako krásný případ toho, když jsme tady dělali nějaký hudební festival, tak jako geniální případ uvádím to, že já jsem měl pozvaný Rybičky 48, který hráli tady v tom koncertním sále vevnitř a byli nadšený a řekli, že budou hrát v Doupěti na té stage, kterou znáš ty. A já jsem říkal, OK, podmínky, řekli jsme si jasný podmínky. A ejhle, měli tady hrát třeba 15. května před 8 lety a najednou 1. května vystoupili na náměstí na Majáles. Na Majáles, kde peníze za tu produkci vzalo město takhle z řad daňových poplatců a takhle jim dalo 50 litrů. A oni pak chtěli, abych jim dal ty samé peníze tady. A říkám, že jste se posrali, vole, za první jste hráli v okruhu, tam nemáte co dělat třeba řeknu minimálně 3 měsíce. Byla taková umluva, tuším. No a teď, když teda tady chcete hrát, tak běžte, vlezte si do vstupu, vyberte si vstupní, já nic nechci, zahrajte a co vyberete vaše. Tak to je jak spráskaný koně odsaď. No. Ale to je ten problém. Zase, město, když si něco vymyslí, tak veme peníze nás všech a jebne to. A ty jako soukromník, kteréž dělat, a dá ti někdo ty prachy, nedá. No. To mi taky nikdo nepere prachy na tvůj sraz, ale kdybys byl možná nezisková organizace a něco jim tam nalhal, vyblil, udělal si vole zapsaný spolek, tak zažádáš a třeba dostaneš, jako. Hmm. Ale otázka, kdy ty prachy skončí. No, my to rozhodně vyjde. Klasický příběh, proč obálky UNICEF nechodějí normálním lidem, myslím tím zaměstnaným lidem, aby přispěli. Proč chodí jenom do firem? Mně chodí taková obálka několikrát, ale na společnost Web2Print, akciová společnost. Pane Davide, přispějte. Já, protože jsem stará píča, tak jdu na poštu a přispěju korunu a ta ženská mi říká, víte, ale že když dáte korunu, že budete platit jako 30 korun za tu složenku, jak to přesně počítáte? Říká, mě to je jedno. Já jim chci přispět korunu. A tím, jak přispěju, tak už nikdo neřeší, kolik jsem přispěl, už jsem v kategorii jako přispěvatelů. A každý rok mi přijde kalendář, vole, a propiska, a bloček, vole, a záznamník, vole. A zase obálka, jestli bych přispěl. Tak dám zase korunu, dostanujím na tu poštu. No, a tak to asi funguje, že? Někdo tam, teď si vím, že to dají nějaký babičce nebo nějakému chudákovi, on tam dá třeba 3 kila ze svého důchodu. Ty, ale to tak prostě je. Já když si vzpomenu, já když jsem dělal, jsem elektrikář, a když jsem dělal pro hodně majetní lidi, tak jsem nedostal ani tu pitovou sodovku. A když jsem dělal babičce, která byla ráda, že vyjde z důchodu, byla v pronájmu, tak babička mě udělala kafe, dala mi najíst a ještě mi dala 300 tringuš. No protože byla slušná. Hmm. Žila v době a znala hodnotu peněz. Hmm. To je prostě, svět se v hovno vrátil. Víš, ale lidi, co nedají, ti mají. Víš, ono je to zase ten druhá stránka pohledu. Oni prostě nejsou zvyklí dávat, proto mají, no. Dobře, ale vemu si to do hrobu, myslíš? Já znám spoustu takových... Mají pocit, že jim bude dobře, no. Já mám spoustu takových, kteří mají pocit, že mají, musí to dát najevo a pak vlastně zjistí, že žijou nespokojený život. Hmm. Jasně, život není o penězích, to není o zážitcích o lidech. Dneska, jak říká můj kamera, ty pičo, vole, ten Borec mi snad závidí už i tu rakovinu, ten slabší průběh.
To je hnus. Bože, ještě se mě trošku nemohem. Jo, zaplať pámu. No tak ale, takže, ne, jenom trošku. Takže teď ještě podívejme. Takže vy vyberete prachy, v jakým časovém horizontu je předáte od vaší akce těmhle dvou rodinám? To teď letos třeba. Ale jak se to spočítá, jak se to dá dokupy? My to totiž děláme tak, aby jsme opravdu byli čistí a bylo to dohledatelné. Víš, co mi přijde smutný, já vůbec nechal mluvit ještě. No. My jsme ho tady vypíčovali s tím klepáním do toho stolu a on se teď cítí, jako, že tady nemá co dělat. Musí tam něco. Ale zase nemusí platit desítku. To je fakt. A tam no, počkej, ještě se ho neptal. A mě naštěstí taky ne. Zkusat něco řekne třeba, jak hraje na kytaru. Co mám říkat? No, že dobře, ne. Kolik má strun tvoje kytaru? Ale to je za tři, to je za tři. Ty hraješ na šesti strunku. Jo. Nechceš nám o tom něco obou vyprávět. Něco mám říct za kytaře, jako. Tak třeba začneme první struna. No, já bych spíš první kérka, jo, bych se zeptal. První kérka? No, proč a kdy vznikl? To bylo jednu. Takže přelepené. To bylo, že jsem odmaturoval. Děkuji. A co jsi dělal mimochodem? Elektroprůmku. To jsi taky, ty jsi taky elektrikář? No to jste, se museli dozvědět až u mě tady. Tohle jo. To je taky hezký, jo. Ne, slaboprout, elektroprůmku. No, s tvrdým. Jo. Co? Tvrdým a slabým, slaboprout, hotovo. Slaboprout. Tvrdý slaboprout. No. Tak. A tím, že jsem odmaturoval, tak jsem si nechal udělat tady... Osnáč. No a pak už to šlo. Ono se říká, že s kérkama vzniká závislost. A... No, nebudu tady opakovat stokrát omletej příběh o dívce s malinkým delfínkem na rovině, která za rok přijela a bylo... Ponaž fakt mě, jako... Já to zkrátím, prostě jsme na pasohlávkách, vedle mě sedí frajeři černý od krku až vole, na prdel a tvrdí mi vole ve stánku, že je hrozný hit, vole. A vedle nás sedí holka, vole, která měla takhle tři ornamenty, jako kozy, břicho a mafína, vole. A teď pod tím stánkem byl hit a ten jeden byl říká, piče, máš takový hit, já si snad sundám tričko, a to sundal, ne? A druhý taky si sundal a jednou tam seděli, vole. Dva černoši s nějakýma vole, orientálníma vole, vzorcema vole, se vším možným vole, lepkama. A ta holka se na ně podívá a říká, no, kérka, to já znám, vole, to si dáš jednu a pak už se s tebou uveze, vole, a to je nekončící příběh. A oni jako, a ty máš taky kérku? No jasně, a můžeš nám ji ukázat. A teď jsem dala to obrpatý triko. A nekecám ty vole, jak měla tu šlajsku, vole, na těch dvojkách, vole. Tady měla vzadu takový špek, že ani nebyl vidět, jako ten konec tý šlajs to měl zabořený v tom špeku, vole. A tady na levý straně byl, já nevím, jestli takhle velký jak 5 koruna, vole, rybníček a z toho vyskakující delfín. A teď ty dva frajeři, když to viděli, tak úplně lehli, vole, ty byli, ty už nepromluvili, ty se už jenom smáli hodinu, jako. Tak ona pak zase se oblíkla a oni nějak odešli a asi za 3 měsíce po pasohlávkách, což bylo někde na podzim, už konec sezóny, svatováclavská výška, prostě Federka přijala sport, stůl, kam, vole, odkud jede, vole, z Itálie, že má martensky, vole, a kraťasy, tady všichni klepali kusy, vole. A já jsem pochopil, proč měla ty martensky a proč měla ty kraťasy, protože měla novou kérku na pravém lejtku a muselo to být vidět. Já říkám, není ti s ním, a říkám, ne, není, jako, říkám, teď prošel, říkám, ty máš novou kérku, vole, kde ti to dělali, a říkala, hele, v Olympii, vole, v Plzni, vole, jsem si dal, vole, v KFCčku a vyhrala jsem tetování a hned mi to tam vyfiklo. A víš, co tam měla, vole? Viděl jsi, kuře, vole, ne, v KFC, vole. Viděl jste pohádku Prince Baya, vole, jak tam bojil proti tomu tříhlavýmu drakovi, tak tam měla ty tři krky od toho draka, jak z nich lítal oheň, vole. Boží. Chtěl bych kvůli vidět... tomu krať asi na pozdě. Jo, chtěl bych ji vidět dneska, vole, v čem jede, vole. Tak možná už mají to kuře na druhé. Ještě tak tady byl jeden borec, to byl z Ostraváků, který týpek tam říkal, že se ožeral někde na nějakém srazu a byl úplně na kaše a taky vyhrál tetování. A oni furt nemohli dostat, co tam chce vytetovat a on jakože to chce tady. A byl úplně na krupici a tak z něj dostali, že jezdí s Tatrovkou s domíchávačem, jo. Nevím, jestli představ, jestli ráme provodíš a tady máš normálně 138 s tím válcem. Mají tam do dneška, vole. Jo, to nepředěláš. Dobrý, vole. Z toho už neuděláš, vole, já dej symbol. Já už toho rybníček, že? Tata. Rybníček z dneška. No. No takže ty co, drátek a co pak šlo? Pak šlo část tady toho zápěstí. Část? To není zápěstí, už je to celý? Tak před loktí.
tady zápěstí, tady toto. Ale pak já jsem to nějak prostřídal, já už teďka nevím ani člověče. Má vlka na noze. Jo, ne. Já ho majtku. Já toho já mám úplně jinde, vole. V mezipůlčí. Jo, to byla ta mezi. A nebudem si doukazovat. Ne, vlka ne, vlka fakt ne. To ne. Radši ne. Ale už zase bouchá, vole. Pardon? Asi půjde. Je nejvyšší čas, vole. Tak jsme prostě... Víš, proto nemluví, začne mluvit bouchá. A ty vole, a vidíš, jak mi to vrátil, tak dáš mu slovo a on ti to hned vrátí, hned ti jedne do mikrofonu. To je pak, ty vole. Tvrdý přísný režim na vás, vole. Jo. No nejnovější je tady tahle. No, a to asi chápu, že jo, to by měla být kytara, ne? To je jako kytara asi, no. Tak, a to je tvoje první hraní na Master of Rock? Tak, to vzniklo tam. A co bude, až bude desátý hraní? Tak to nevím. Hrybníček. Bicí na záhradě. Našel ti další ruce a pojedeš. A pojedem znovu. Přemýšlím, s kým se jezdíš, jako. Vybavím se, s kým se jezdíš. My máme tu naši MyMoto partičku a holky, manželka, holky. Kluci, co jsme tak, 16 je teďka, co jezdíme tady většinou ty dovolený. A jinak jezdíme tady s MyMoto týmem. A kam jezdíte na Dovče, když už jedete? No, kam teď pojedete? Teďka, vyžíte na jednom místě, nebo vyžíte Českou dobu? My jsme jezdili. Z mého pohledu jezdí oni, já servisu oni jezdí. Jasně. No. Víš co, já čumím vzdělí. Ale beru zítě sebou. Já jim mávám zvrát, oni vždycky vyžíte. Jedeš s náma? Jo takhle. Já myslím... A já v montérkách zalezli někde pod motorkou vedle zvedáku. No, a jede někdy. Jel bych, ale já jsem myslel, jako, že jsou tak vychcený, že ty jedeš, ale máš v nářadí sebou. Ne, ne, oni jsou vychcenější. Oni startují ode mě z dílny, vždycky. My si dají sraz u mě před vratama. Kde ještě si na posledních minutách dolej volej. Tak, daj si s tebou kafe. Čau, jo, rozumíš, to je provokace úplně jako největší. No a nebo ještě by byla největší provokace, už těsně přijde, hele, nedofouk bys mi toho něco jako. Ale jo, to je, tak oni vyběhnou automaticky, že? Už nemusí ho ani říkat. Minule mě nasral, protože jsem urval před dílnou komunikátor a celá dovolená byla v prdeli. No dobře, a nikdo ti neříkal, že po něm máš rabat. No neříkal, to prostě hapal, no. Kontrola zní kufry, jsem ti ukazoval, jak mám novou přilbu. Aha, a ta spadla. Bylo to v prdeli. No, sorry, no. Uhum. Hele, bavili jsme se o kapele Prior s tvrdým I. Vždycky s tvrdým. Kolik máte? Máte jako, já se ptám, má vůbec dneska cenu dělat jako nějaký ucelený blok, jakože třeba LP desku nebo CDčko uzavřen, nebo si to jedete, že uděláte tři písničky, jak jsi mi říkal ty, až používáte už třeba ty flash náramky a dohrajete zase, aktualizujete flash náramky, které se neprodaly, nebo prostě nějakým způsobem dostavit na lidi, nebo někdo přijde, hele, já ti tam ještě jednu ty tři nový, takhle to funguje? No, většinou to prostě, jakmile uděláme nový skladby, tak je tam frknem. A ti lidi se dozví, že jsou tam zase nový písničky. Já to trošku upřesním, my jsme vlastně nahráli album, první to vyšlo na CDčkách, pak jsme nahráli druhý album a to už jsme udělali na těch fleškách. Hmm. S tím, že do budoucna je tady tahle myšlenka. Takže teďka zatím máme ty flešky, nic tam nedohráváme, ale budem. A na těch fleškách je na každém obě dvě ty. Tak. No teďka máme právě studio. Co natáčení videoklipu, to je taková zábavná činnost, bez který to dneska nejde a stojí to občas kačky. Nebo to děláte nějakou vtipnou formou. Budete se to dát dělat, protože to nízkonákladově vtipnou formou, anebo potom si někdo hraje na profi a když vidíš výsledek, tak mi připadá stejný, akorát na konci toho klipu je dalších 50 dní, který... Dlouhý titulky. Dlouhý titulky. My si ty klipy v podstatě děláme sami, dá se říct. Ty jsme měli živák z Masteru, to nám dělal Frodis. A jinak jsme si to dělali prakticky taky sami, no, protože jako můžu říct, že v dnešní době pokud kapela nemá sponzora, anebo není prostě už tak daleko, že ty prachy mají vyhrát, tak ty náklady na tu kapelu jsou obrovský. No to mi nemusíš povídat. No. Co pěj tady do rádia, že jo, máš pocit, že to někdo z těch rozhovorů zaplatí, tak taky dáš, jo, ale jde si to svým životem. Hele, někdo vás tady prostě nahání, tak se podíváme, aby vám něco neuteklo. Jurin Jiří Kovář, to je Moravák, píše pánové, už teď na začátku dobrý a ještě tady někde psal, ať se nenávážím do, a teď do čeho, počkej, já zkusím jej. Myslím tím asi nějakou část Morávy. To mi někde uteklo, to nevadí. Michal Škrabal, znáte ho? Jo, zdravíme, Míšo. Ahoj, Míšáčku. Konečně někdo, kdo řekl pravdu. No vidíš, tím asi myslel, když se dívám na čas, tak asi reagoval na ty příspěvky těch bohatých lidí. Jo. Na to serou. A na ten náš skorumpovaný stát. Tak.
No, ale to až bychom, moc už. To bychom no. zašli zase úplně do nich. A zvedeme tady dlouho. Radši usměv, než se nasírat, ne? Já říkám, jak jsem vám to říkal, můj oblíbená hláška, za kterou si stojím, když mě někdo nasere nějakým příspěvkem, tak napíšu, prosím tě, nečti to, udělej si hodinu času, dojdi se projít do lesa, a když se vrátíš, tak si omej vlažnou žinkou po hlaví. A to zareaguje. Minimálně on nebo dalších lidí se tam vyjádří. Já jsem z obliga, já jsem slušnej. Tak. Jak vnímáte dnešní jako takový ty hejty, jako, že něco napíšeš a hned nějaký jeli to tam napíše nějakou negaci, aniž by se ověřil vůbec, o čem ten první část příspěvku je. To se stává. Dáš příspěvek, buch a na 50. míst frér napíše úplnou píčovinu, která nesouvisí s tím, co jsi tam dal, a už se to tam rve mezi sebou. A skončí to většinou u prezidenta nebo u většinou. To je bohužel dnešní komunikace lidí. Já si myslím, že to tady říkám. Takhle, když se budeme bavit spolu, tak se vždycky nějak domluvíme. Martin Písa říkal, že nejsmutnější na tom je, že tento člověk je schopný ohodnotit volbu prezidenta, situaci politickou v České republice a situaci v České bance. Že prostě má tak dokonalý přehled, že je úplně blbě a vlastně nic neví, ale musí ke všemu se vyjádřit a musí mít to svoje slovo. Protože on je ten, kdo říká pravdu. No, ale já si myslím, čím víc blbější, tím víc písmenek na Facebooku. Tak. Jo, to zní dobře. A to je to, co jsem tam dával včera, to jsem vám taky říkal u večeře, že tam někdo dá nějaký příspěvek a teď to tam všichni, já jsem jako byl nejchytřejší. Já jsem napsal, že děkuji Marku Zuckerbergovi, který založil Facebook za to, že mi poskyt aplikaci, kde poznám blbce během první hodiny a nemusím čekat den až týden, abych zjistil, že to je hovado. Tady mě to vyfiltroval Facebook okamžitě, na první dobu. No. Ale takhle zrovna může někdo vidět nás, teď tady v tom pořadu, si na druhý straně říká, co to tam melou ty idioti, ty jelita, pitomí, když se na něj jeden Facebooku, druhý normální čepice, třetí bez čepice, vole. Já jsem si chtěl z reklamy, ale tu jsem si nevěděl. No, ale zase mám trend. Suzuki. Hele, když byste třeba, se vám ta akce rozjela, nechcete zkusit jakoby, to, co jsi tady ty řek, jako nechtěl by si zkusit a založit nějakou takovou společnost, která by teda se hnula dál a potom si mohla šáhnout na nějakou tukačku, nebo by ti tyhle prachy smrděly? Smrděly, já to vidím stejně. Jo. Takže zůstanete Zůstaneme u dvou vybraných děcek a pojedete si to v celajně. My jsme to udělali tak, aby jsme to měli čistý pro lidi, aby jsme, protože, aby nemohl někdo nikdy protože říct. Hele, řeknu ti na rovinu, udělali jsme první benefiční akci a už bylo, on má nový auto, ty vole, ti se nahrabali. A bylo to v řití. A to prostě nevysvětlíš těm lidem, když jsou ty Facebooky. Spousta lidí si prostě nevěří, že ty prachy jdou všechny tam. Hele. A tak my jsme to udělali, promiň, já ti do toho jenom skočím, abych to dokončil. My jsme to udělali tím stylem, že jsme se domluvili s obcí Drahnovice, s panem starostou, který je skvělý a strašně nás podporuje. Pomáhá. A my všechno... A chrání. A chrání. Takže my a nebo to napsaný na dveří, vlastně je to všechny dobrý. Prachy jedeme přes obecní kasu s tím, že je na všechno potvrzení, jak dary sponzorský, který jdou taky přesto, tak výtěžek, tak náklady. Mm-hmm. Takže je to naprosto čistý a nikdo nám nemůže nic říct. A naprosto takový vlastně to hlídá třetí strana. Hlídá to třetí strana. To je super. To takže sponzoři mají jistotu, na co byly použity prachy. Lidi se dozví, kolik těch peněz se vydělalo čistých. A kolik se dostalo k těm postiženým. A kolik se dostalo k těm postiženým dětem. Víš co, stojí to spoustu času, spoustu příprav. Stojí, ale my to děláme rádi, protože víme, že prostě... Tam je to zaprvé potřeba, pomůžeme a ve finále se dobře pobavíme. No. Hlavně milujeme lidi, no. To tak Pepík Kalcovský, říká vám to jméno něco. Ne. Píše, a zdravíme Pepík. Zdravím kluci, chtělo by to víc propagovat tu akci na podporu dětí, kde přesně, kdy, protože každý o tom neví. Mě by to teda zajímalo, koloma dolů. Takže tady vám jasně říká, že je potřeba někde vlastně přitlačit. My čekáme, protože jsme si dali takovýto spouštěcí datum, nechcem to dělat moc dopředu. Protože ono to pak zůstane v tom bahně toho Facebooku a těch sítí. Takže my začneme od 1. dubna dělat medializaci, budeme spolupracovat, snad nám to klapne, máme nějak tak předběžně domluvený rádia. Zeptám se trošku jinak, protože jsem tady pořádal kdysi akci a to byl Peter Flintstone, to byl komorník Freddieho Mercuryho, jestli si ho pamatujete, on žije v České republice.
A přenechával mi to kluk, který se bál toho, že když to udělá někde ve svý hospodě v době covidu, takže je v prdeli, a protože my jsme byl soukromý klub, tak jsme si s tím trošku vytřeli zadek, takže jsme tu akci převzali, bylo to za tvrdýho covidu, tady jako klubová věc, a on mi říkal, víš, jak to ale zafunguje, nesmíš to podcenit, musíš si udělat účet na Ticket Live, nebo Ticket Stream, je pravdou, že oni si nechají třeba 8 až 10%, ale máš jistotu a naprostý přehled, kolik se prodá lízků těsně před tou akcí. Nestálo by tohle za to taky zvážit? Já vím, že potom budete říkat, že místo 200 korun jste dostali 180, ale oni mají tak silnou podporu v republice v těchto akcích, že by tam tohle mohlo zabrat. Hele, bavili jsme se o tom, ale víš co, my jsme si řekli, že uděláme 10 akcí. Říká se, v tom nejlepším se má přestat, takže v 10. uvidíme. Do budoucna možná, ale zatím prostě jedeme na této regionální úrovni, protože zase nejsme připraveni na to, to rozjet v tak velkým a zajistit prostě obrovský počty lidí, tak aby se všichni bavili. Prostě máme z toho stran, jako z toho. Jo, lehce se toho bojíme, ale zase na druhou stránku doufám, že se to tam pomalu vyvine. Jo, teď bude druhý ročník, bude teda, jestli to můžu zmínit, datum, bude to 10.6. v Drahanovicích. Jmenuje se to My Moto Party. Je to My Moto Party. Benefiční motosraz, takže přijeďte, kdo budete moct, kdo nebudete moct. A prostě pátý, šestý, uvidíme, prostě budeme se snažit to posouvat, ale chceme jít postupně. Víš co, skočit někam, kde to až tak dobře neznáme a čekat, co z toho dopadne, to třeba můj styl zrovna není. Takže... A právě největší prostě... Ale bacha na jednu věc, kterou já zjišťuju, protože mě marketing a reklama strašně zajímá. Abyste se nedostali do bludního kruhu, kde si vy osobně myslíte, že o tom všichni vědí, ale on o tom vlastně neví nikdo. Nevěřili byste, kolik lidí v České republice z řad motorkářů vůbec netuší, že existuje třeba motorkářský doupy, a to já si myslím, že v reklamě jsem hodně dobrý. Ale pořád existují lidi, kteří vůbec netuší, že to existuje. No. A proto já jsem se teď jako soustředil jakoby i na věci, které bych dříve neudělal. Normálně oslovím Rádio 1 pražský. A domluvil jsem se s nima, že budem svoje akce za nějaký kačky dávat do kulturního servisu, který říkají každý den v ten den dvakrát. To znamená, že a tam si myslím, že budeme trošku vyčnívat, protože jestliže si poslechnete kulturní servis, tak to je samý. Galerie X pořádá výstavu obrazů známého. Pak je tam žerokový klub, ten a ten pořádá večer. A pak tam bude jediný motorkářský doupě, kde řeknu, v motorkářském doupě ti v sobotu, jo, mají akci motožebrání, anebo mají nějakou akci. Tak zkusím, jak to zafunguje, protože ten kulturní den, jeden den stojí 200 korun, to mi nepřijde až ta raketa na to, že jsme víkendoví. Mm-hmm. A teď se měl mít zítra schůzku s mediální skupinou českých rádií, a to je taky zajímavý, poslouchej, jak už oni už vědějí, že přicházejí o posluchače trošinku, tak ze všech stran hledají varianty, a já jsem říkal, jasně, máme jediný problém, hlavně abyste vy neměli ten problém, že jsme motorkářský klub a máme své rádio, oni říkali, my to víme. A rádi bychom s váma spolupracovali v motorkářských akcích. To znamená, že když já udělám motorkářskou akci, podobnou té vaší, ale nemyslím benefiční, a bude to třeba, nevím, Svatováclavská výška, tak oni jsou schopni to rozhodit na 52 stanic, který ovládají v České republice, řeknou, je tam Svatováclavská výška a my jsme částeční sponzoři této akce. Pořádá to rádio to a to. Tak to si myslím, že jako je cesta taky, jako, a nestojí to peníze. Jo, jestli byste neměli tohle tou cestou jít, jako. Jo, necháme si rádi poradit. Jo, určitě, rozhodně. Určitě. Děkujem za různý typy. Je potřeba vytvořit na Facebooku událost, to je jasný, že jo? To máme, to tohle funguje, mají to pár, pak to tam je prostě, událost. Furt to tam prát někam, jasně. A dávat si nějaký jeho cíle. Víš to, já Facebook osobně moc neřeším, pro mě prostě Facebook je... Facebook, ulhaná kniha spíš, než vy, protože budete hrát na těch vašich akcích, tak byste měli se domluvit s pořadatelema. Hele, my tady sice hrajeme, jsme motorkáři a dojedeme vás sem podpořit, ale vy byste nám tady mohli dát ty letáčky. My to děláme. Nízko nákladově a tam vyšleme do vstupu, abyste každý vzal. Jasně, tohle funguje, víš co, tu reklamu jedeme. Tam, kde máme kluky prostě na technické, kde dělají známý, tam to rozdají, tak, přesně tak, tohle to jako samozřejmě jedem, takže tam u nás v té oblasti, já doufám, že o tom sraze ví snad každý motorkář. A prostě, říkám, v tu účast doufám a uvidíme, kam se to posune letos a podle toho můžeme pokročit dál, no. Jsme hodně překvapeni, že nám píšou lidi jako zdaleka. Jo, že přijedou a tak dál, jsme rádi samozřejmě, že přijedou za každýho kluka, co přijede, i ženskou. Motorky. Na druhou stranu, jako to poslouchej, to zase jako
hezký, že píšou z dálky, mě píšou taky z dálky, ale když chceš udělat nějakou akci, kde chceš mít naprostou jistotu, tak jediná záruka toho, že ten člověk přijede, minimálně vybrat zálohu. Jo, přesně. Vy to máte jednodušší o to, že vlastně u vás je nějaký všimný a má to všimný na celý tři dny nebo na dva, tuším. No, jako majmo to party. Co? Myslím, že se zaplatí jednorázově. Jednorázově je v podstatě jednodenní. Program je v sobotu, v 11 hodin otvíráme brány, o 13 hodin je program výšťka a končíme v neděli ráno snídaní. Takže tak to mají i včetně možnosti tam dát stan. Jasně, je tam stanový město. Ale teď si se do mý situace, kde já mám akci a mám tady omezený počet spaní, to znamená dneska 100 míst, to je 80 hostelového typu a 20 je na luxusních apartmánech. A oni ti řeknou, jasně, my přijedeme, napiš se nás tam, kluci z tábora, 20 míst. No a pak ve finále vlastně ty bys těch 20 míst prodal daleko ještě jedno. No. A v den D, když si nenecháš zaplatit tu zálohu, tak ti frajeři vole zavolají, hele, my jsme si to rozmysleli, my jedeme do Vídně. No. A to jsou ještě slušný, že zavolají. Jo, já se culím, protože zkušenost je Facebook. Jasně, přijedem, zúčastním se a druhý den no, po akci chodí, vůbec. Jaký to tam bylo. Rozumíš, jo? My si z toho vždycky děláme, protože jsme tady měli festival před třemi rokama, tak jsme, bylo 60 lidí před podiem a 200 lidí nám to lajkovali, tak jsme zdravili. Jako jo, zdravíme posluchače z Facebooku, jo. Který v nás momentálně lajkujou. Tak jak říkal Kuba, budem vysílat živě něco ze srazu. Říkal, ne, nebudem, až si přijedou. No, prostě. Tak to je dneska, no. No, ale máme jako nachystaný docela skvělý program, tak si myslím, že jo. To bude bezva, no. Tak klidně tady zmiňte. Třeba nás podporují kluci Paragáni, že? Tak. Jo, jasně, to Milda a spol. Mildu zdravíme a děkujeme. Zdravíme, to jsou kluci vysadkáři, kteří nám tam budou skákat buď z vrtulníku, nebo z letadla. Uvidíme, co se podařilo. Oni teda skákali asi dvakrát, třikrát, letos budou zase. Jako přímo přistávat na hřišti. Jasně, přistávají přímo na hrací ploše, takže je to super, nebo na tom hřišti. Pak vylosou jednoho, který ho schodí bez padáku, ne? Ono nakonec otevřel, ono to nevyšlo, ono otevřel, měl rezervní, jo? No, plán byl. Bude tam nějaký stunt trial show vlastně, Lukáš Petráček přijede ukázat nějaký stunt riding, taky super kluk, zdravíme ho. Super kapely, to tady zařizuje Péťa. Porez Jam, kolik bude kapel celkem? Budou 4, protože my jsme to zkrátili, aby jsme udělali větší prostor pro soutěže a pro tady to vystoupení těch ostatních. Tak ten jsme to dali program. Na 4 kapely. Ale jenom se zeptám, jako já jsem absolutní odpůrce soutěží. To pořád ještě tady láká lidi ty soutěže. No, ale my máme házet, třeba házet motorem a takové kraviny. My máme bejka, my neděláme. Máme elektrický bejka, ten je super. To je třeba hodinu. To je vděčný hodinu. Jo, ale víš co, to je pořádný bejk, ne jako je ten sranda bejk z dětských akcí, ale opravdu profesionálně elektrický bejk. Takže ho tam jemnete, kdo vyhraje, tak nebo vydří nejde, kdo vydří. No, prdel, to se lidi zřechtají, no. Když se to dá na doraz, tak ještě se nenašel člověk mimo teda Pavlíka, že ještě večka. Když jsem otočil dvakrát, no tak ten na tom vydrží sedět tak dlouho, dokud se to nezadře, jo, protože on je profik, to je profesionální bull rider, takže ten to zná. Ale jinak, když jsme to zapli Mildovi, Paragánovi, jako je zkusíme, co snese, tak jsme zapli stopky a byl dole, že? No. Že my třeba jezdíme leta, nebo kluci hlavně, já jsem tam byl asi třikrát, se jezdí do Kostic na bahenní party, na motosera skvěle, zdravíme kluci. Zopra. A oni tam mají vlastně ty soutěže úplně perfektní, mají tam centrifugu a taky jako serou na to nějaký takový ty obyčejný ožíračky a tak. Jo, blítí do kyblu, pítí teplý piva, takovýhle no, nesmyslí prostě, jako ne. To prostě, nemusím, ne, no. To, tohle mi nedělám. Ale prostě co baví lidi, takže my máme třeba program pro děcka, ten odpolední. Mimochodem, kolik stojí takový bejček, jako kdybychom ho dali jednou do ruky, je to drahá strana. My jsme to zehnali Haluzově a s tím, že jsme ho museli pozdravovat, tak Luba nad tím makali 14 dní a v den srazu, motory, elektrika a hydraulika, no a samozřejmě jsme dělali ještě převodovku o půlnoci před srazem. No. A to už jsem tam byl dělal, kluci hasiči dělají prejo, no to je si rozchodíte jak jste borci, jako do srazu a povedlo se to. To jsme tam do 10 zhruba stavili to pódium, ne, chystali a pak kluci dělali ještě to bejka. A my jsme do půlnoci, jsem tam měl bejka zhruba nohama a hrabal jsem mu ze spodu mezi nohama, vole, no. No ale o půlnoci se to vyzkoušel, ale o půlnoci jsme ho zapli a už jsme to zkoušeli. A okolo něj je žíněnka nějaká, jo? 8-metrová. A někomu byla malá, kamarád. Fakt, hodně tak daleko. Vole, jo? Hej, a nejkrásnější byly babi. Jo, super fotky. Hele, nevím, jestli můžu zmínit, ale když se podíváte na stránky z loňského na My Moto Party, tak jsou tam fotky ze srazu samozřejmě. Jsou tam super fotky z Bejka.
je tam borec, který z toho letí nádherně po hlavě, ta fotka má krycí název Superman, pak je tam fotka s krycím názvem Pekáč, kde jako jsou zase ženský. Prostě fakt je to dobrý. Tato soutěž byla dobrá. Kdo určuje tu jakoby, náročnost toho? Hele, máš tam nastavený, máme nějaký základní programy a probojuju se do dalšího kola. Uh-huh. A je to na časovku. Tři kola myslím. Prostě a kdo ve třičím kole se odžili, no, vyřazovačka, jo. My jsme to nepodchytili, my jsme vůbec nečekali, že by to trvá hodinu a půl, jo. My jsme mysleli, že každý 20 minut a čau. No, jakože za 20 minut bude klid a kde lidi to bavilo prostě. Takže to je takový tahák soutěž, jako máme prostě bejka, ten bychom chtěli, aby byl na každém tom sraze. Pak máme takovou tu blbost, která je na hodně sraze, ale nás to taky baví, máme už žrali kolo, jako, že? Jo, žrali kolo, skvělý. V obráceně. No. Tyvo, to jsou dobrý držky. No, ale ten přeborník, ten na tým umí jezdit úplně perfektně. Já mám kámoš, je to taky na tom. My si točím doleva doprava, to jedno. No, pro děcka tam máme, že děcka máme kolobrndy a děcka tam tlačí sudový bečky jako hliníkáče a tlačí to do branky. A to taky to, ty děcka to nemůže opustit, že? Jo, jenom připomenu, dětský program je jenom odpoledne, samozřejmě, pánové motorkáři, večer je to čistá motorkářská pařba, samozřejmě, jo? Bez dětí a bez manželek. Jo, tak až to máme, to máme takový, jak se říká, až udělám tatínkovi pápa. Tak, zamáváme, jdeme kalí, jo, prostě. No a dokdy se to protáhlo nejdýl, takový srázek? Tak nejdýl, no, minule jsme končili v 6 ráno. To je hezký. To jsme vlastně ze zítu tu pama jsme pili. Doufám, že tam nemáte povolení, takový to, jako, že se probudím ve 3 ráno, ustanu, bo mi tam vole frér, vole do omezovače držet, vole plyn. No, ale víš co, povolený, nepovolený, tohle za prvé nezakážeš, a za druhý to nepřikážeš, my prostě, hele, nebylo tam nic takového. Jako samozřejmě Blacky, zdravíme Blackyho, ten jako musí střílet z výfuku všude, to by nebyl Blacky. Ale člověče, ten, já nevím, jako z mého pohledu těch srazů jsem za tu svoji motorkářskou kariéru zažil fakt hodně. Tam byl naprostý klid, mě to až vyděsilo, že se nedělo nic za rozum. Berete si jakoby nějaký pomocníky, který vám za tu účast na tom taky dají nějakou kačku, třeba řeknu, bramboráky tam bude někdo dělat, takový mu řekne, tak si tam vlez, dej nám 5 000 a dělej si bramboráky. Tak s tím jsme pohořili právě loni. Jo, s tím jsme pohořili loni, už to dělat nebudem. A už to dělat nebudem. A máme Františka, máme drahnovící hasiče a ti kluci jedou tak, že oni prostě nachystají jídlo, všechno udělají, odmakají a prostě ten, diva, už mluvím jak Pražák, ty vole, hruza, že? Já jsem zase změnil přízvuk. Neke. Tak začneme zase mluvit normálně. Prostě ti kluci to tam odmakají a ten výtěžek jde fakt na ty děcka. Jestli. Loni jsme měli blbou zkušenost tím, že tam byl jeden stánkař a co, byla jako dohoda taková, že většinu čistého zisku prostě se přispěje na děti a on tak neučinil. Jasně. Prostě se nám na to tak nějak vykašlal. A byl tam zambáčem, ano. Já ho nebudem jmenovat samozřejmě, ale prostě ne. Ale byl to Franta, vole, malečku, vole, stará svině, vole, známej, vole, co jezdí po akcích. Hambáče měl fakt dobrý, to jako ne, že ne, ale... Ale prostě kdyby aspoň na tu elektriku, kterou propálil tam, jo, tím, té obcí, no, tak kdyby aspoň tohle z toho, ale... Protože normálně to funguje, že jo, zaplatí si tankar za místo a jede se, že jo. Ale my jsme to udělali z toho, že... Dobře, tak. A už tě tady někdo píše, vole, Mantík, vole, oni jsou od Olomouce. Ne, kici, jsme hanáci jak zulina. Jsme. No a takže jsme se rozhodli tak, protože máme skvělý tým těch hasičů drahonovických, skvělá parta, kteří s náma jezdí na motorkách taky. Takže, abys nalákal lidi, co tam je? V 1 hodinu je začátek, říkáte. No ale v 11 otevřem brány. Jasně. V 1 hodinu začne výšku. Tak. A program začne... O půl třetí. Tak, o půl třetí a já tam máme a samozřejmě budu mít už v 1 hodinu před výškou budu mít hlad. Tak co si můžu dát? No, pečený kity tam budou. Pečený kity bude tam. Guláš tam bude. Kýros tam bude. Guláš tam bude. Smažený sýr tam bude pro vegetariány. No. Hlady strádat nebudu. Ne. To určitě ne. Hlady a žízní tam dodávka jídla je. Kdo vám dává pivko? Co točíte za pivko? My točíme... My točíme to, co Sokol. No, to jedou prostě no, to zase kluci Sokoly. Ale rozhodně mají to, no ne alko, to grepový, jak se to jmenuje. To je vlastně No to je grepový jako, pomelo točený, pomelo, kofola, hromady piva. Hm? No, prostě tam bude všechno, co potřebuješ, když přijedeš. No, já se ptám. A já jsem takový, že když si dám nějaký chlastík, tak pak přijdu v 1 hodinu někam,
a chci se ještě jako dožrat. Jo, tak tam, tam není problém. Ještě v 6 ráno jsme vyhrali grill. Ráno bude polivečka a grill jsme měli taky puštěný. Grill jsme měli taky, jeli se ještě prostě, když si beště dá ráno koleno, tak si dá. Tak a teď to střihneme, všichni odjedou a co se děje dál? Jde se sklízet, anebo se řekne, serem na to, dneska uhlídíme to v pondělí. Ne, pak, ne, pak. Dožedem si tu kejtu a dopijem to pivko. A nebo je to v obráceně. Jde se makat. Se uklidí. Tak. A pak večír, hele, tak je tam ještě kousek tý kejty. Víš, co je to fotbalové hřiště a kluci mají trénink. A hřiště musí fungovat v neděli. Takže my musíme jít prostě do oběda všechno. No tak, a tak mě furt zajímají ty zbytky. Co se bude dělat s těma zbytkama? Něco co se nezežere, tak něco to... Něco zbyde, ne? Jasně, tak prostě něco vemeš domů na oběd rodině. No dobře, ale tak vy si pak nesednete někde, abyste to zhodnotili, ten sraz jako a... No my zase pondělí jdem všichni... Udělali si hezkou neděli. Hele, my už pondělí jdem zase všichni makat a tu neděli prostě minule jsme to uklidili v 5 a v 7 už jsem byl mrtvej, protože v pátek ráno, když jsme to zašli řešit, tak jsem až do té neděle odpoledne nespal. Mm. Takže jsme to uklidili, padli jsme a probírali jsme to asi ve středu, že? Co kytarista, zúčastní se letos jako? Pomůže? Já doufám, že jo. Loni jsem počkej, tam. Ne, jenom, že budeš hrát, chceš, ale... Chceš, budeš tam? No, musíš. Jo, on pomáhá už. Jasně. Bude tetovat, ne? Ne, ne, on... Já většinou vytám kolem kapel, že? Mm. Ty dáváš čísla. Kdo vám zvučí? Máte, vy máte svýho zvukaře? Nebo máte frajera, který to tam obsáhne všechno od, i s váma? Ne, my nemáme svýho, máme externího zvukaře i z osvětlovače. Takže si berete nějakou firmu, která to nazvanou a osvítí. No, protože už, když už jsou ty kapely, které mají někteří větší nároky, tak prostě potřebujeme profíka, který fakt to umí a nemůžeme zůstat výset někde. Znám to. Stalo se nám to totiž, že jsme měli problém při jedné akci, která byla už ta velká, byl to ten Dobrý Fest, Dobré Fest teda. Dobré Fest. Dobré Fest. A Olomouc. Zvukař nám slíbil, že dokáže ozvučit 2 pódy a v naprosté pohodě. Jedno pódy bylo teda skvělý, druhý bylo naprosto úplně na hovno. Protože si půjčil aparát, s kterým neuměl. A půjčil si k tomu samozřejmě lidi, takže když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Mm. A dopadlo to tak, že potom tam začala vyhazovat prodlužka, my jsme nevěděli, co s areálem, protože areál v prdeli. Teď mu to vyhazovalo ten mix, bylo to na naší straně, určitě je to na vaší straně, je to vaše vina, já jsem vzal měřáky, všechno jsem změřil a zjistil jsem, není to naše vina, ta je někde u tebe. No a pak jsem kopl do prodlužky a zase vyletěl celý areál, že jo. Takže jsme řekli, že teda já osobně ne, jsme pořád kamarádi, ale naše sdruženíčko prostě se dohodlo tak, že tudy cesta nevede, že potřebujeme opravdu profíka, který si všechno dotáhne, všechno si nachystá sám. A má skvělý sice to stojí prachy, ale... No, já mám skvělý kluka tady na tuhle místnost, ono se to nezdá, tady se občas dělají koncerty. Mm-hmm. Všechno se vynosí, tady se takhle za ten kreden se udělá takhle jako podkova, 3 řady židlí mobilních, takže se sem vyjde 40 lidí na sezení. Kapela vtipně hraje před těma rozpáleným krbem. Úplně a když jde někdo na hajzle, tak musí poprosit baskytaristu, aby uhnul. Věcí dáváme tam pod okno. To furt lepší říká bubeníkovi. No, ale víš, je problém? Jo. Problém je jako tenhle zvuk z této místnosti přenést do toho živého vysílání. A to mám fakt frajera teda, který mi udělal první koncert a to bylo 15 mikrofonů tady se snímalo. Pak se to, on to stáhne do mixu a dá mi výstup, který já dám tady do tohoto mixáku a tady jako ten mikrofon vyjedu nahoru a jedu živě. Hmm. A mě tam furt něco nesedělo. Já jsem se díval ten živej přenos tady, kam jsem pochodil i moderovat a vždycky jsem to odmoderoval, jak jsem šel sem a čím, říkám, tam něco nehraje, ty vole, tam něco je v prdeli. A víš, co jsme zjistili, že nefunguje. Když dohrála ta kapela, tak nebylo slyšet potlesk, protože ty mikrofony zepředu to nebrali. Takže on, když přijel příště, tak tady ještě dal stropní mikrofony, 3 prostorový, a pak se z toho stal teda teplý koncert. Krásný amplak tady natočil s jednou jazzovou kapelou i s těma Čáro Gypsy. A pak už je to krásný zážitek, když si to pak pustíš, já nevím, po 2 letech na tom YouTubeku a dáš si to na sluchátka nebo do rebeda a řekneš, jo, ty vole, to je, kdybych tam byl. Mm. A to není prdel tohle nazvučit, já musím říct. Vlastně. My jsme teďka koketovali s myšlenkou, že bychom udělali taky ty naše písničky vlastní, jako unplugged verzi, se Španělkou a takhle. A to jsem se chtěl vlastně zeptat, šlo by to udělat tady taky? Určitě, potom, tak až to budete mít vymyšlený, tak já vám zajistím tohle zvukaře. Mm-hmm. Tebe prdnu, vole, před ty kamna, zatopím. Děkuju. Že on jim mrznou v ruce, tím kytarským pořád. Koukni se na náš YouTube kanál, jsou tam tuším 3 koncerty, tak se podívej, jak to funguje, můžeme to udělat, tady není problém. To bylo super, ne? Jo. Kdy budete chtít, není problém. Většinou takhle, a popravdě.
teď skončí sezona tady tyhle tý místnosti, mm-hmm. rádia, teď se i omezí trošku rozhovory od května, protože se budeme věnovat tam, mm-hmm. tak to naplánujte, až to budete mít v ruce, tak přijďte na podzim a může to být první koncert na podzim tady v tomhle tom dvou pěti zase. Mm-hmm. No, pojedu s váma jako Beňa. Jasně. No, uděláš mi volej na motorce. Jo, jo. Ok, dobrá. Tak hele, pojď. Hele, ale přijedeš nám na sraz. No to ti teď přísahám, že nepřijedu, protože já už sobota. 15 let, pátek, sobota, neděle jsem nikde nebyl. Kromě zimě teda, Co to změnit? Nic se ti dostane. Musím makat tady. Nezmění to nic, akorát si zvykneš na jednu krásnou věc, což je super. Neříkám, co to změnit? Pro jednu sobotu. Ne, určitě to já nebudu. Ale jestli se ptáš, jak to vnímám já, ten život, tak samozřejmě přicházíš o spoustu zajímavých akcí, kde bys si chtěl být. Na druhou stranu jsi to postavil do roviny, kdy ty akce, jsi jeden z těch, kdo ty akce pořádá, a lidi ti sem přijedou utratit peníze a ty si musíš vydělat v létě na zimu, protože v zimě tady nikdo není, takže my jsme sezónní. A další aspekt to má takový, že ty máš volný čas pondělí, úterý, středa. A když si vemu svoje reportážní vozidlo, který vypadá jako reportážní vozidlo vysílací, je tam napsáno Press a Bikers Radio Doupě zpravodajství, ale vevnitř je možnost vysílat živě z rádia a zároveň v něm spát a udělat si kafe a ohřát si teplou vodu a umýt se tam, tak jezdím sám nebo se ženskou a se psem 3 dny po republice. A užívám si toho, že si mě lidi vážejí, protože v hospodách v pondělí a v úterý a ve středu nikdo není. Takže já, když přijedu do těch hospod, který jsou stejně postavený jako já a jsou narvaný v pátek, v sobotu, v neděli, tak tam přijedu v pondělí a oni jsou šťastní za to, že jsem tam přijel a že mají čas si se mnou popovídat, jako já tady dneska s váma v rádiu. Takže tam skončíme u skleničky vína nebo u flašky a kecáme a najednou jsou z toho 2 flašky, 3 flašky a oni říkají, nech se tady spát, a říkám, ne. Teď my spíme v autě, kurva, my to nepotřebujeme. Takže parádní víkend v pondělí a úterý. Určitě. A všichni tě vítají. Pokud nemají zavíračku teda. Paráda. A je to fakt úplně pecka. A zvykneš si na to, já jsem si na to uzvyk jako. Takže vlastně já nemám nikde, nestane se mi, že bych někam jel v pondělí a řekl, jo, neprosím, já tě to do prdele, jsem se nedostal do kempu, tady obsazím. Možná v těžký sezóně v srpnu, ale jasný. Neznám, že by mě někdo řekl, jděte na zpátek. Uh-huh. To je dobrý. A ten přístup těch lidí je fakt jako super, protože oni jsou taky vyčpuchaný po té sobotě. V pondělí tam mají, ne, 200 lidí, mají tam 10 a já jsem 11. a 12. Mm. Takže se nám věnuju. Takže to je pecka. To je ale dobrý. Nemůže se zúčastňovat. Srazu, koncertu, setkání na náměstí a tak dále. Jseš trošku jakoby mimo, ale těžko se mi i potom dělají rozhovory s motorkářem na srazech, ale proto si vás zvu sem potom v průběhu roku. Ale samozřejmě mám reportážní vozidlo, takže já jsem schopný kamkoliv jet. Udělám s váma rozhovor v autě tak jako tady, akorát, že to nebudu vysílat živě, bylo by to píčovina z telefonu, takže ten rozhovor většinou dělám jakoby jenom audio, jasně, že ho nahrajem a na toho frajera propustím, sednu si k počítači, propojím se s dálným prostředím do tohoto softwaru a tady předřadím ten hovor. A je tam, a řeknu mu, chceš to, aby to hrálo teď za 5 minut, až to projde nějakým filtrem, anebo si to chceš posehnout s kámošema ve 12 hospodě, abys na to mohl upozornit. Říká, ve 12 hospodě, bylo super, tak tady odjedeš takhle s tou lištou nahoru a dáš to sem ve 12.00, vrneš tam ten blok, mm-hmm. On se to spustí. A mám ještě předtím udělat takový jingle, Bikers Radio Doupě na cestách, dnes jsme navštívili, dobrý. Tak to byl rozhovor s, to funguje perfektně. Jo. A musel jsem se kvůli tomu udělat kamery na auto, couvací, který mám vepředu takhle, jako zrcátka. No protože když sedíš v tom autě a otočíš si tu přední sedačku, jo. A nemám boční okýnka, protože nechci být nápadnej, nechci vypadat jako obytný auto, abych neplatil nesmysly v kempech, mm-hmm. Tak nevidím, co se děje vpravo a vlevo od auta, vidím jenom vzadu a za sebou. Jasný. A když přijdeš na benzínku a přijde tam 10 maníků na motorkách, tak slyšíš, že vrče a nevíš, kde jsou, tak nechceš furt otvírat dveře a jít se podívat. Tak se pojáš přes ty kamery, mám také před sebou monitor a říkám, jo, tyhle, super. To je špionážní vizitě. Jo, jo. A největší, protože když jsem dělal první rozhovor tady u benzínové pumpy nahoře na dálnici, tak si typ někdo přijel první. Já jsem postavil to auto takhle tam, měl jsem domů, že tam můžu stát na těch nádržích. Dálniční policie. Ne. A ta kámoška říkala, klidně tady stojí a když přijdu tankovat, tak já přijdu, popojedeš. Protože tam nesmí stát, tam jsou ty žlutý pruhy, když tam jako jezdějí tankovat, stáčet ty auta firmy. A tak tam také sedím a ty slyším, že někdo přijíždí a podívá se do těch kamer a říkám, ty vole, to je Honza Toušimskej Sarakajnu, vole, který tady byl asi měsíc předtím na rozhovoru. A otevřu dveře a říkám,
na zdravotníku, říkám, jo, co tady děláš, Milanko? Říká, čekám na tebe, protože jdeš do živýho vysílání, tak pojď, vole. No, pěkný. A hned za 5 minut to jelo v rádiu. Tak hele, já jsem si na vás bejce připravil na závěr nějaký fotky, vole, tak si o tom popovídám. Oh, tak vemem to zleva. Tak, to je kde a kdo? A proč Veronika K. fotografie? Tak Veronika K. fotografie je naše kamarádka, která je fotografka a fotila nás v 27 v baru v Prostějově. Tam točí Bernarda, koukám, jo, to jsou mám jinaky. No. Takže to je bar 27, se to jmenuje? 27 Club, podle jasně, toho slavného. A to je rockovej klub? To je rockovej bar, klub. A tam byste hráli, jo? Budem tam hrát to. Vlastně. Teďka to máme 24. dubna. Tak to byla, a je ta fotka je stará? To může být tak dva roky, no. A kdo na té fotce je? Tak zleva vidíme, Peťu. To je jasný asi. Pak to je náš bývalý bubeník Aleš, tam jsou já, a to je Marťas, to je náš druhý basák vlastně. Ten s náma prakticky hraje, jakoby, on má teďka to baby, takže... Narodilo se mu baby, tak už to časově věnuje. Nezvládá. Kapacita takového klubu? O, tam je to tak kolik, 40-50 no, lidí. No, to je takový menší bar v podstatě. Jakože no, míst u stolu, anebo jako míst někde jako v rohu na stage, že je tam nějaká malinká, nebo se to shrne, jak říkáme, jako u nás a udělá jako, se tam. To je jako celek. Jako metr. Jo, to je normálně, to funguje jako hospoda, klub, a když tam chce vystoupit kapela, tak se... Ale je to tam skvělý. Jako. Vytvoří. Já už mám taky v hlavě myšlenku, no. Tady za námi, když se pojďte na to, ten otvor velikej, černý, no. Tak tady dáme garážový vrata. To je za náma ještě jedna taková obrovská místnost a ještě za ní dvě malý. Tak to rádio pak takhle zrcadlo otočíme sem, takhle, tady bude takhle vzadu. A tady budou vzadu probíhat ty koncerty, aby tady byla větší možnost. Už to mám v hlavě, už na tom začínám trošinku jako... Tak je to vyjde. Co? To vyjde 100%. Možná, že už přijedete na podzim do hotovýho. No tak to bylo parádně. To je krásné. Posílíme. Tak, jdeme na další fotku. Tohle to je klasika, po koncertě se vyfotíme se všema, to je nějaký kulturní dům Břežany, víte, takové. To je S-klub Olomouc, tak. Tam jsme hráli jako předkapela... Komu? Jiné kafe. Jiné kafe. A jak vás tedy, to je další věc, jak vnímáte, jak vás přijmou lidi před kapelou, která je daleko známější než vy? S obrovským strachem na začátku koncertu. Že jo, vej, to musí peklo tam jít přistoupnout před ně. Ale to, třeba tady ten koncert byl úžasný, protože jsme čekali, to, že tam nikdo nebude, nebo bude tam 20 lidí. Jo, že přijdou až na kapelu. A hráli jsme první písničku, nebo pustili jsme intro, po intru tam bylo, plácnu, 10-15 lidí. A pak se sesypali zvuku, Najednou v druhé písnice jich tam bylo 40 a pak jich tam bylo, ještě balkóny byly plný. Jo, takže 500 lidí, plná paráda, jako nádherný klub, je to teďka zrekonstruovaný pár let zpátky. A právě částečné provoz toho klubu kapely a dělá Mira Hasa, který právě vlastní tu 27. Taky zdravíme. Takže zdravíme Miru. A on mají to úplně perfektně zmáklý. Teďka tam byli Horkáči třeba, fakt skvělý koncerty. Krásný klub. Hele, a kluci, jak se jede dneska v těchto klubech? Jede se na procenta nebo jak se jede? Je to na domluvě, buď se jede na procenta, anebo tam, se jede... U těch velkých kapel bych já osobně dneska šel teda do procent, jako bych řekl. Já nevím, nevidím to velké produkce. Z pozice jakoby majitele toho klubu, když chci analyzovat riziko, tak je pro mě menší riziko, menší výdělek, s tím, že i ta kapela odejde s menšíma penězma, než vysolit kapele 80 z vybraných 60. No. Tak se dostávalo tady. Jasně, my nevíme, jak jsou velké produkce těchto kapel, jako jsou Horkáči nebo Jiné kafe, my jsme pozvaní jako předkapela. To znamená, za fix nebo taky napadná? Za domluvenou cenu. Tak, další fotečka. Tohle ani nevím, odkud je. To je Majmoto. Jo, to jsou naši kamarádi. To je závěr Lidského Majmota. To je ZZ Top Revival Litovel. Jedni z nejlepších showmenů v revivalovém světě v naší republice. ZZ Top, jo? A to hrajou jenom ve dvou? Hrají ve třech. Oni mají krásně udělané kytary, teďka mají nový kostýmy, takový ty perličkový, co mají ZZ Topy, to je z několika, já nevím, z 8000 oblázků udělaný. Oni jsou prostě super. A to třeba přijde takový, taková kapela hraje? To nemůžem. Já tam jsem i já a manželka. Zpívají anglicky?
Jo, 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 oni jdou jako tak originální songy. To je fakt, jak kdybys viděl. Já bych řekl, že je nepoznáš. Zdravíme kluky. A oni mají udělaný bubny úplně přesně. To je škoda, že toto je zrovna fotka, kde tam ty víc nejdou vidět, ale to je přesně tak, jak Zizi Top. A i sem to točí. Radio Štafu za to dal asi obrovský prachy, protože to je všechno ručně dělaný, ty konstrukce, přesně kopie těch bubnů, co mají Zizi Topy. Kytary mají taky udělaný přesný kopie, mají několik těch kytar, tak jak se měnila scéna Zizi Topu. A jako smekáme to fakt jedna z nejlepších revivalových kapel u nás. Jo, a když se spal na stage u nás v Drahanovicích, tak to je ona. To je ona, jo? To je ona. Tak to je no to je stará stage. No, no ale ta tam no. bude pořád, ale to se pojede na tom pódiu. Ona je nová. Ona je postavená i z backstage. My jsme museli vlastně tam natáhnout plachty, protože vlastně... Z boku, aby vám to nezahánilo. Ne, to je obezděný, ale je to moc bílý, víš? Je za první a už zvuk akustika jako, na hovno. Takže jsme to museli trošičku a aby byli prostě, aby ti muzikanti měli ten pěkný pocit, že si to můžou dát ten svůj banér dozadu a aby to nějak vypadalo. Jsme, tak, se, jsme tam my, co jsme se podíleli, no. Ještě tak. Tam Pavlík. Ještě než začneme to, proč jsme tady, tak zkusíme ještě tuhle fotečku. to jsem já. Na to přišel minulý týden. To jsem já jsem byl bombardovaný, ty vole, ten Bavorák je a to, jak to, jak jsi to stavěl a jo, to je moje motorka, můj výtvor, no. A já, na sudu od Motulu. To je u tebe? To je pohled z mojí dílny, no. Takže, a co je tohle, to je benzínová pumpa? To je benzínová pumpa. Ty jsi na benzíně, jo. Fakt? Jasně. No tak to musíš mít ale přísun lidí jako každý jasně, den. Přijedu jako. Natankovat, spravím, natankujou videu, jasně. Fakt jo? Jo, že nejhorší je, že tam super. Polovina lidí nás jezdí jenom pokecat a tak nemůže dělat. Já to jedno, to je peklo. Jako. Jo, hele, na jednu stranu je to super, na druhou stranu je to fakt peklo. Tam se nemáš kam schovat prostě. Ty vole, když už jede takový tam Boris, který jsi slyšel včera, všechno ti řekat, ty vidí, že za stovku nabrat jenom proto, aby si dal kafe a přišel se vypít to běžo. To je ono, no. A tahle fotka, ta vznikla úplně haluzově, to prostě bylo dobrý, no. To jsem čekal na tebe, Peťo. No, to je asi jediný moment, když jsi tam sám, vole. No. Tak, ještě dáme takovouhle fotku, která nesouvisí s tím, o čem jsme si povídali. Jo, to je ta stavba, co se předávala. To je stavba Hroch, co se předávala loni na Straze. Ten úplně vpravo, to je kamarád, který mi pomáhá občas těma motorkama. Druhej zprava, to je Peťa Hroch, pro kterýho jsme to stavěli. Aha. To je ten Hroch. A ta motorka to je ten... To je ten hrobník, jo? To je Hroch. Ne, to je Hroch. Jo, počkej, tohle je Hroch. Hrobník je vyvýrobě. Hrobníka budem předávat letos na Straze. No, pak jsem tam já, moje drahá žena a Peťa. Aha. No. A je to na jaký akci? Zase mají moto loňský, to jsme předávali tam veřejně motorku vlastně tomu zákazníkovi. A tam je ta stage, o který jsme se bavili vzadu. Ne, to je bar. Vypadá to úplně stejně. Stage je tady vpravo. To už je focený prakticky po akci skoro. No, to je o půlnoci, to jsme předávali až o půlnoci, no. Jasně. Ale to budeme teda zase předávat stavbu a to hrobníka. Vždycky na tom sraze chci předat zákazníkovi tu zakázkovou stavbu motorku. To je super. Tak, a teď tady mám tři fotky. Doufám, který teda už jsou tematický, takže první z nich je tahle. Tak to je Kája Vitásek a Lenka Pochopová, to jsou ty děti, pro který ten sraz je a přitom ta holčička vypadá, jako by řekl na první pohled, že je jako vysmátější, jakože menší postižení, ale může to být jenom jakoby objektivní pohled. No, je o něco míň. Jako dejme tomu, že... No trošku, ale ona hlavně je starší, víš co, už je to tam prostě vidět jinak. A teď mi řekni, jaký je vztah mezi těma dětma? Oni jsou strašně kamarádi. Jo? Oni se tak strašně zkamarádili. A smějou se ty děti. Jo. Oni se znají vlastně z těch terapií a tak dále, že potkávají se na těch různých procedurách. Jsou to jak kamarádi. Jak jsou na tom, jakoby se svýma nutkáníma a potřebama asi dojít na záchod, dovedou to oznámit, nebo jsou na plynách ty děcka? No, Kája je 100% na plynách. Kája je holčina, jo? Ne, Kája je ten kluk, to je Karel, Kájík. A u Leonky nevíme, protože s tím Kájou jsme jako by ve větším kontaktu, protože ti rodiče nás zvou hodně a ta Leonka má takovou smůlu, že má ještě postižený rodiče, jako že jsou hluchoněmí. Takže ono jako pro nás... Vážně? Jo. A pro nás je to strašně problematický, protože my musíme vždycky zehnat tlumočníka, když se s nima potřebujeme na něčem domluvit, to je dcera, teď znakovou řeč, ale je v prvním ročníku. Mm-hmm. Tak,
Jdeme na, ještě na další fotečku, kterou jsme nezveřejnili. To by mohla být tato. No, tak to je táta. Krásný pes teda, musím říct. To je velký kamarád Kájův. No, to mají novou fenku vlastně ani na rok, myslím, že. Nádherná, to je opravdu výstavní kousek. No a to je vlastně malý Kájík a tatínek Kája. A to je fotka jak stará, co řekněme třeba, loňská? Řekl bych, že z podzimu. Že to čerstvý. Může být, no, bych řekl taky, ne, že to, protože ona byla malá loni na jaře, ta fenka. Takže to je, myslím, viděla nedávno. To může být klidně letos po Vánocích nějak, jo? To bude nějak na přelomu roku, dejme. A toho psa pořídili kvůli děcku, nebo? Jo, to aby je měl jako zábavu, protože ty psy jsou takový kontaktní, že jo? No. Co to je za rasu? Nevíme. No, nevím, to je nějaký labrš. Já bych typnul labradora černýho, nebo něco takovýho, no. Ty jsou takový, a vlastně i tyhle ty psy se používají jakoby na tu kanisterpě, nebo to no, kanister, no tak nějak teď. Správně, oba dva víme, ale postavili jsme se k začátku. No takový otázky vemu příště manžel. Tak kluci, a poslední fotka? Poslední fotka, ta je tady. A to už je asi to předání. To je předání, no. To je loňský předání? To je loňský předání. Takže v loni už dostali oba dva. Mm-hmm. Víme ty částky? Víme, přesně 45 tisíc každý. To je super. 90 tisíc jsme dali dokupy. A to už bylo 400 lidí, protože tam bylo 450 platících. No. To znamená, že za ty, a teď mi řekněte, kdo tam stojí. Starosta je v Košiliši? Modré Košili. Hele, úplně vlevo na to Leonko, to je Franta. To je ten super řezník. Uh-huh. Koši ten dělá to nejlepší maso, to si jinde nedáte jenom na nás. Nahané teda, jako. Nahané, no. Co jsme okoštovali, on je nejlepší. Pak je tam moje žena, zase. Okay, pak je tam vaše manažerka, vedle jo, starostu. Jo, to je naše Martinka. Uh-huh. Martinka. Tady vidím tebe, kámo. No? Ve stejném triku, stejný kerky, stejný brýle. Já jsem měl, mám kraťasy a jiný šepice. Má odeplý nohavice. No tak super. Tak hele, pojďme si ještě dát na závěr nějaký jakoby body, ať kdo poslouchá tenhle pořad, tak ať se ještě orientuje. To znamená, přijeli jste sem proto, protože chcete podpořit kolikátý ročník vašeho benefičního srazu? Tady tohoto druhej. Druhej. To znamená druhej, kdy se věnujete konkrétně těmto dvou jo, dětem. Přesně tak. První dopad, dobře, předali jste 45 tisíc. Každému z nich. Každému z nich. Máte letos typ, jako třeba, kdyby to bylo 60 každý, že by to bylo pecka. To by byla pecka. To by byla pecka. Ale to musí být. Ale míříme výš. Míříme výš. Ano, ano, přesně tak. Míříme výš. Chtěli bychom, aby jsme se dostali na 150 tisíc prova. Přesně tak. Takovej máme takovej tajný cíl, který uděláme maximum, aby jsme ho splnili, ale záleží to na lidech. Co pro to uděláte? My jsme magoři, my to doplatíme ze svého. Tak. Je takový svoje, kolik lidí se bude podílet na tom doplácení případně? Jeden, dva, tři. Tři. Ne, dva asi. Fakt jen tři. Ne, tak ale jako, to prostě, ono to ví. A napadlo vás kluci ještě jedna věc, v průběhu toho benefičního srazu, předpokládám, že lidi vědí, kam jedou, ale můžou se tam vyskytnout takový ty dítě, vole, který prostě tam jedou jenom proto, že slyšeli, že to je dobrý, a v podstatě vůbec netušej, kde jsou, zmiňuje tam nějaký moderátor, proč ten sraz je a za jakým jo, účelem. Jasně. A nestálo by za to tam dát ještě jakoby někde ještě mimořádně z plexiskla, aby bylo vidět, co tam připadá na jako mimořádné takový dary. Takový ty sbírkovým jsou, to tam všechno, máme. To tam máte je. Tam, jo? To tam máme. Máme sklenici, na každém prodejním stánku je sklenice, tam jsou obrázky obou dvou dětí a napsané, co to je, na co to je. A pečetí se to s tím, že se to potom odevzdává na oběd. Jo. Tak, jak je to zapečetěné. Přesně tak, to tam... Tohle prostě je. Tak ty vole, my čtete myšlenky. Protože třeba tady, jako si myslím, že spousta lidí nadává na pivovar Bernard, protože mu trošku závidějí kumpolci. Na druhou stranu pivovar Bernard dělá festival čtvrtek, pátek, sobota, neděle. A ve čtvrtek je to pro regionální kapely, pro regionální účastníky a účinkující. A výtěžek z toho čtvrtka z prodeje piv, Celý, protože to je zadarmo, ale celý, všechny piva, které se vytočí ve čtvrtek, tak se přepoštou na reálnou prodejní hodnotu a jdou za nějakým tady spolkem
Bronislavky, který se starají o důchodce a o starý nemohoucí lidi. To mi přijde, že super. To je super. To je pěkný. To je přesně to, o čem my mluvíme, protože kdyby se stát dokázal postarat o všechny tyto lidi, kteří mají nějaký problém zdravotní, důchodový, v tísni, a ne posílat prachy furt někam do prdelí, jakože si myslím, že tam nedojde. No, no rozhodně ne většina. Stačilo malinká menší. Stačilo by trošku ty neziskovky jako skrohnout a měli bychom dobře. Jo, jo. Hele, Bejci, bylo to fajn, jako vaše návštěva v Doupěti vždycky. Můžeme ještě, kdo tam bude vystupovat, teda všechno? Povídejte si, kolik chcete. Takže, tak takže vás chceme pozvat na program. Udělejte si závěrečný proboj, je to jenom a jenom. Takže Lubošek nám začne s motorkama. Motorky, takže otvíráme areál v 11 hodin. Ve 13 hodin pojede výšťka. V půl třetí bude vystoupení Lukáše Petráčka. Já ti to hodím výdle. Ty bys měl ještě vůbec říct, vůbec měl jenom teď znovu zopakovat, kdy, kde se ta akce koná. Takže si řekl, otvíráme. Takže no? Sobota 10.6., 10. června v obci Drahanovice, která je? Se nachází 13 km západně od Olomouce. Výborně. Takže tam od Olomouce. Od Olomouce. Takže tam. Tak. A ukončím to teda tím Petráčkem, což je taky pěkný borec, který dělá vlastně stunt show na trialových motorkách, na skuterech, takže tam se bude na co dívat. Pak nastupují kapely a ty vám představí tady Peťa. Mezi přestávkama kapely ještě budou nějaký ty soutěže, které jsme už zmiňovali. Ten Bíček. Jako, ben Bíček. Natočte mi ho a pošlete mi ho. Válení sudů dáme a nějaký malý závod na skutru, nějaký slalom, něco takového. Začíná klapat, to je z pořadu. Jo, samozřejmě opilý kolo. Opilý kolo. Jinak tam bude ještě vystupovat Danča Poláková, zdravíme Danušku. Aha. Jo. Bude. To je striptease nebo proč si ne, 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 ne. To je poslední chvíle. Ne, to je... Ty vrďo, no. To je něco skvělýho. To je něco super, ale my zase nemůžeme říct všechno, protože by do toho nikdo nešel, víš? To je takový malý překvapení. Takže Danča Poláková je z překvapku. No řekněme, že je to kulturistka. Řekněme, že to je takový... Spěračka. Arnold Schwarzenegger v ženském provedení. Ale skvělý. A nemá náhodou, blondětý dlouhý vlasy? Ano, náhodou má, no. Tak já vím, o koho jde. Ona tady byla několikrát u mě. No, to je pravděpodobný. A jsme si dali piváky. Je to biker. Jo, menší. Dlouhý vlasy, spletený, do redu. Do culičku, ano. Takže to je naše Danuška. Dančo. Dančo, ahoj. Tak nám pak máš vyprávět. Takže to je tak. Takže tam má to překvápko, který jsem zvědavý, kolik chlapů zvládne. Myslím tím jako... Ne, to už bych, to maximálně. Ne, to už jsme, ne, to jsme úplně prdeli teď. Ne, ne, nejsme. Já myslím, že teď jste udělali takový promo Danušce, že tam všichni pojedou za ní. Hele, tahle holka si promo zaslouží, ona je fakt skvělá. Má parádní úspěchy prostě a... Jo, jo. A je to sluníčko, ona je prostě bez... Úžasná hřeska. Vychechtaná. A ona dělá nějakou zástupky něčeho, myslím. Och, to ani nevím. Jako v práci v obecně, jako víš, jako... Nic, jdeme od Dany Poláčky. Jo, Daň, ahoj. Tak, na co se bude hrát, na jaký nástroje? Na bicí. Na kecej. Na baskytary. Překvapil závěr. Na elektrický kytary. A i na hlasivky. A na nervy chvilkama. No a přejdem tě k těm kapelám. Tak to je tvoje parketa. Tak to je moje parketa, takže nám to vykopne poděbradský Rimortis. To je tvrdší, takový jako... To je takový pěkný melodický metal. A teď se mi řekne melodický metal, tyjo. Co si tím mám představit? No, Rimortis, to, no, takový námrdek, no. Tak, no, potom budeme hrát my. Tudíž Prior. Tvrdým. Potřebujete to rychle odehrát, abyste se mohli věnovat dalším jako... A my to budeme ještě asi zřejmě z půlky nějak moderovat. Takže uvidíme ještě, jak to dopadne s jednáním s rádiama, jestli nám pomůžou s moderací poskytnou, nebo ne. No, uvidíme. To se ukáže. Uvidíme, máme to rozjednaný. A potom v 8 hodin bude hrát Forest Jump. A dohraje to skvělá prostějovská banda Hard Online Rock. No a potom bude volná zábava při dechovce. Jo. Budeme se nadechovat. A vydechovat. Zaprdíme prostor. Tak. A bude to skvělý. No a končit budeme tak, jak se bude lidem chtít. No. Není tam žádné omezení toho, že bychom dělali bordel.
A někdo nás přiletěl, protože z hřiště, tak... No ne, tak tam nemůže nikdo přiletět, protože proudový letadla jsou odklonění, protože máte krátký prodlužky. Jako. Přesně, budou skákat paragáni. Paragány jsme nezmínili. Paragány jsme nezmínili, jasně, budou skákat paragáni. Budou skákat paragáni, jo. No, ano, vojáci. Takže... A jak znám Danči, možná si skočí taky. No, nevím, no, no moje tak. Danča snad ne, to zakážu. Danča si určitě skočí a s kým, to už necháme na ní. No, to zase tam, prvíčo, moje žena je taky Danča, víš? Já teď mám úplně vojný Danče. Jasně. Tak, kluci, tak jo. Bylo to fajn. Těším se na vaší návštěvu v Důpěti opět. Určitě rád přijedem. My děkujeme za skvělou večeří. To poděkuji, to poděkuji do Éteru, Vlastice. Já takže, jsem Vlastičko, tady jenom, děkujeme. Já jsem tady pouze jenom jako zprostředkovatel dobrých akcí, jako. A tohle vypadá na dobrou akci a já pak, až třeba pojedu v pondělí okolo, tak přizastavím na benzíně a vyprudím ho. No to určitě, jo. To bych vyprudím ho. Ale rád tě tam uvidím. Uděláme rozhovor, jako, jasně. Jak to dopadlo. Nikoli. Si to musím a je ta benzína v Drahanovicích. Tak to už, když nebudu vidět, jak si pustím tohle pořád, ne? Tak hele, dáme kočičky na závěr. Jestli jste se dívali na nějaký náš pořad už v minulosti, tak musíte vědět, že kočičky vypadají takhle. To je úplný finále našeho pořadu. To jsou prostě kočičky. Tak kluci, mějte se fajn. Skočte si tam dopředu ulevit. Já tady stáhnu mikrofony a pustím se, jak jdu, ukončím pořad a jdu za váma. Mějte se fajn a díky ještě jednou. Ahoj. Děkujem. Čau.